jí královská rodina? Královskou rodinu jsem měla na svém uh, bucket listu jako dlouho. Nevěřila jsem, že někdy tohle bude vůbec reálný. Píšu si upřímný jídelníček. Bylo tam všechno, kromě třech večerních piv. To jako je docela ten problém. ty si ty lidi viděli. na no. produktů se dneska označuje fit. Vůbec nevidím důvod, proč to zařadit. Že to je overhype. Detoxikační produkty detoxikují maximálně tvoji peněženku. Jak moc tomu mám věřit? To tělo je fakt hrozně chytrý organismus. Byla bych k tomu hodně skeptická. Kávu jak často, v, v jaký časy. Růstový hormony a antibiotika. Není to za mě jako nutně zlo. Fakt je mi z toho smutno. Nesetkávám se s tím, že by to byla výmluva. Má lepší vejce? Celé epizody bez reklam a střihu, delší minimálně o 30 minut, najdete na herohero.co lomeno, easycast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Vítejte při poslechu dalšího dílu Easycastu. Mým dnešním hostem je nutriční specialistka té nejvyšší úrovně Markéta Gajdošová. Ahoj Kubo. Nutriční specialistka té nejvyšší úrovně jsem řekl záměrně, protože vlastně nutričních specialistů asi na tom trhu je dost, nebo lidí, kteří se zabývají a fitness a nutriční stránkou věci je dost, ale Markéta Gajdošová se specializuje čistě a jenom na nutry a máš, řekněme, to nejvyšší možné vzdělání? Dalo by se říct. Uh, momentálně jsem stále v procesu vzdělávání, takže uh, je, to, je to, já bych řekla, jako dokonce nekončící cesta v tomhle oboru, ale stále vzdělávám, takže pořád jsem ještě v procesu zatím uh, v mých očích nejlepších a uh, uh, asi bych řekla takovým tom, jako co jsem na začátku očekávala. Studuješ v zámoří? Ano, ano Na ano, Floridě. Ano. A čekáte ještě rok? Čekám ještě rok, přesně tak. Výborný. Proč je dobré mít Markétu guide Show? Proč je dobré mít Markétu Gajdošovou nebo kohokoliv podobného? Já si myslím, že v dnešní době, kdy těch informací o výživě jsou kvanta a kdy ten problém není, že by lidi informace neměli, ale že jich mají až moc, tak je dobrý mít někoho, kdo opravdu individuálně bude schopný určit, co je pro tebe dobrý, co není dobrý, jak vlastně utřídit ty informace a jak je zasadit fakt do kontextu svého vlastního jídelníčku. Takže to si myslím, to bych asi jmenovala jako takový první důvod. A cílem je naučit lidi se stravovat tak, aby tě v budoucnu nepotřebovali. Přesně tak. To je takové, já tomu vždycky říkám, že to je anti-business model ve výživě. Ale vlastně jo, naučit lidi tak, aby vlastně oni sami sobě byli tím nejlepším poradcem, aby se stal ty vlastním expertem na to tělo. A fakt jako pochopil ten kontext a pochopil souvislosti natolik, že to, jak se mění tvoje životospráva, jak se mění cíle, podmínky, že vlastně dynamicky spolu s tím bude schopnej měnit i tu výživu, která by do toho měla zapadat. No, ale člověk se pochopitelně vyvíjí s věkem. To, co se teda o tebe naučím dneska ve svém věku, to mi asi nevydrží do konce života, nebo? To ti nevydrží, ale pokud se naučíš dobře poslouchat to tělo, což uh, vím, že je taková, jako, no, že no, no, taková <laughs> jako abstraktní fráze. Uh, já ji samozřejmě často používám, často o ní mluvím a uh, vím, že je to jedna z těch věcí, kterou ode mě jako nikdo <laughs> nemá rád, protože co si pod tím vlastně představit, že jo. Ale uh, je to o tom, že jakmile se na to tělo, jo, tak fakt nacetíš a pochopíš ty potřeby by jednou trošku víc dohloubky, tak uh, pak přesně s tím jak se tím mění to všechno i samozřejmě věkově, podmínka má, dejme tomu miliony dalších aspektů trénink všechno, tak uh, že budeš schopnej vnímat i to, že potřebuje něco jinak a co teda hmm. potřebuje jinak. No, Já bych to jako nechtěl podceňovat. Je to pravda, že ta fráze je dost možná nadužívaná, mm -hmm. že každý jsme individuál a tak podobně. My se dneska s marketou budeme snažit, my jsme se na tom domluvili, že se vám budeme snažit dávat nějaké konkrétní příklady, ale musíme upozornit na to, že díky tomu, že opravdu každý z nás je jinak konstituovaný, tak zkrátka to nemusí fungovat jako všem. A já si myslím, že stejně tak jako v té fitness sféře, tak i v té sféře toho nutry, je opravdu výborný zainvestovat na ten začátek do někoho, kdo vás naučí ty základy. Jo, třeba jako skvělou prostě techniku a to vám potom jako prostě vydrží, ten základ. Je to tak, je to tak, je to něco, co já vždycky říkám, to, že já to označuji jako taková stravovací filozofie, a to je to, co by ti nikdo už neměl vzít. To je to, co jednou, když se naučíš a pochopíš, je nějaký um, základy výživové gramotnosti, který nás jako ve škole nikdo neučí. Že jo? To je prostě za mě věc, která ideálně na základkách, mm. kdybychom k tomu byli vedeni. Uh, ale zároveň um, i přesně trošku vyvedení z takových těch polopráv tamítů a toho, co dneska fakt jako na sociálních sítích a všude je úplně, je toho až moc. Tak uh, jo, to ti nikdo nevezme. To je prostě tvoje jistota, nějaká jako důvěra v tom mm. celém režimu. Market, ale jsou ty věci řekněme, neměný. Protože já si myslím, viděl jsem snad nějaký dokument, kde se jako popisovalo, kdy si jako v 60. 70. letech, kdy tohle to bylo celý na začátku, tak se vlastně svěci vybírali, jestli se postaví proti cukru nebo proti tuku. Jo A přišel jako lepší nápad, postavíme se proti uh, tukům, mm -hmm. Byť některý z těch tuků jsou dneska zdraví a mm -hmm. teď, teď už se to ví. A řeklo se, prostě půjdeme proti tukům a místo toho prostě se pustila jako volná úzda cukrům, takže jako limonády, regulace těle těch cukrů, to vůbec nikdo jakoby neřešil a Není šance, že by se tyhle ty věci ještě třeba jako vyvinuly a že bychom za 20 let v tom podcastu říkali něco jiného? Rozhodně je. A já, já si myslím, že pokud budeme nahrávat díl číslo 2 za 20 let, tak tady řekneme rozhodně jiné věci. A je to něco, co já na výživě miluji. Ona je totiž jako relativně novým oborem a je to strašně dynamický obor, kde přesně jak popisuješ tady vlastně konkrétně, to se vracíme nějaký 80. 90. let Amerika, kde za mě tohle co se stalo bylo jako taky jeden z největších přešlapů ve výživě. Jo, to co se vlastně jako bylo demonizovaný, bylo to špatně. Dneska zase vlastně úplně převracíme ty názory. Nebo najdeš právě úplně odlišný tábor lidí, jak na to koukají. ale je to je to pravda, že tyhle věci se neskutečně rychle vyvíjejí a samozřejmě i v dnešní době na každý názor, který tady i my dneska položíme, najdeš proti názor a najdeš proti argument. A je otázka pár vteřin najít relevantně vypadající výzkum, který potvrdí to, co vlastně ty chceš slyšet. Takže určitě jo, určitě jo. A ty znalosti, to je prostě na každodenní bázi něco, co hmm. se pořád posouvá. Jaký všechny věci, teda jídlo, v tom lidském těle zajišťuje, aniž by si to třeba lidé tak uvědomovali? Já asi jako začnu tím paradoxně úplně nejbanálnějším, ale myslím si, že to je přesně to, co lidi často zapomínají a nevnímají. A to je to, že uh, fakt jídlo, kalorie, rovná se energie. Energie pro doslova do písmena úplně všechno, co potřebujeme, co děláme. A teď vlastně můžeme začít úplně nějakou základní vrstvu, aby nás to udrželo naživu, abychom fakt jako mohli fungovat. Ale uh, zároveň, a to je ta moje už trošku jako oblíbenější stránka výživy, uh, cokoliv, co je pro tebe důležitý v tom životě, nějaký tvoje jako priority, um, věci, kterým fakt ty tu energii doslovně chceš věnovat, to ti to má dotovat, to ti to má podporovat a ano. proto ti to vlastně má sloužit jako nějaký nástroj, a nebo benzín. jako potent přesně tak, jako benzín. A tam už se dostáváme to je takový hezký oslý můstek k tomu, že ten benzín potřebuješ nějaký kvalitě, v nějaké kvantitě mm -hmm. a potřebuješ a, fakt jako úplného základu doslova vyživovat ty buňky, aby to všechno prosperovalo, aby všechny ty biochemické procesy, pochody v tom těle fungovaly. A abychom my pak mohli vlastně z toho odejít s tím, že jo, mám energii na ty věci, které jsou pro mě důležité, Ať už se bavím o nějakých lifestyle faktorech, nebo se bavím o otázce zdraví versus nemoc. Což je samozřejmě taky velký téma, ale aby tě to v podstatě, jako kdyby ten benzín podporovalo a dávalo ti to ten push do toho všeho, co ty Dobře. potřebuješ. My teda máme nějaký kilojoul, což je prostě fyzikální jednotka. Mm -hmm. Takže by se dalo říct, že prostě 300 kilojoulů a 300 kilojoulů nějaký jiný potraviny je prostě 300 kilojoulů. Mm -hmm. Ale ten rozdíl tam je velký, ne? Uh, no, no, a to se dostáváme už k tomu, kde spousta lidí na to, nebo spousta výživářů na to bude mít rozdílný názory. Uh, často můžeš slyšet jaký to kalorie jako kalorie. A ono přesně, jak si nastínil, technicky je to pravda, protože pokud se bavíme o fyzikálních jednotkách, tak prostě tady jako 200, 200, hmm. jo, jsou to čísla. Uh, takže fyzikálně jo, ale pokud se dostaneme k té kvalitativní stránce výživy, tak kdybych tady jako měla tvrdit, že tady 200 kilokalorí nebo kilojoulů um, z čokolády je to stejně jako 200 z jabka, tak bych jako úplně diskreditovala asi všechno od začátku, protože samozřejmě nějaký ten vliv, co to má celkově na to tělo, ty nutrienty dál, že to není jenom o kaloriích, tak tam už jsme diametrálně někde jinde. Takže pokud se zajímáme i o nějakou hormonální odezvu, o ten vliv, co to má v tom těle, jak to vlastně působí, co ty si z toho bereš, tak bychom za mě v žádném případě neměli končit jenom u těch čísel. Ale jsem u toho sama odpatrná, když se někdo zeptá, jestli kalorie jako kalorie, protože my přesně takovýto jo, ale zároveň vlastně vůbec ne. Takže do jaký hloubky se na to koukáme? <laughs> Bude to náročné, ale já jsem nečekal nic jiného. Jídlo, diety, rovná se, nevím, nějaká korekce váhy, ale mm -hmm. to mi taky přijde, že dneska ten rozměr. A teď bych se chtěl zastavit u několika témat. Mm -hmm. Jídlo má, může mít vliv na alergii jako takovou, na projevy alergií? může, samozřejmě taky záleží, o jakých alergích se bavíme, jestli vyloženě... Zkusme být konkrétní. Jo, nějaká jako senzitivita nějaká. vyloženě jako stravovacího typu. alergie na nějaký konkrétní jídelní stravovací alergen, nebo jestli mluvíme o nějakých, jo, teď řeknu příkladem, prostě nějaký jarní alergie venku. Ale samozřejmě za mě vlastně všechno, co jsem jmenovala, Souvislost to tam má, protože je to nějaká odezva té naší imunity, naše imunita souvisí s tím, jak je na tom náš mikrobiom, náš mikrobiom souvisí s tím, jak my se stravujeme, jak ho vyživujeme. Takže uh, ono vždycky jako najdeš cestu, jak se tam vlastně propisuje tenhle vliv. Ale je strašně těžký říct, jestli vlastně to, že já tady nějak teď radikálně změním svůj jídelníček, že bych si tady mohla jako podepsat za to, jo, vyřešíme tady alergie. To by bylo hodně troufalý tvrzení, ale můžeš na pomoc nějakým věcem, můžeš tak nějaký věci zhoršit. Takže určitě, určitě může souviset. No, ono já nevím, dva, tři roky zpátky teďka se zavádí v těch jídelácích všude svítějí takový ty jedničky, sedmičky, devítky, alergeny. to jsou ty alergeny. Mm -hmm. uh, jak často se setkáváš s tím, že lidé, uh, aniž by si byli vědomi toho, že jsou třeba alergiční na některý z těch alergenů, který v tom jídle je, pomohlo tohleto opatření? Já si myslím upřímně zaměřené, protože uh, je to, jo, pokud mám nějakou alergii a vím o ní, tak prostě to nemůžu jíst. A jsem si vědomá toho, že tohle jsou potraviny, které uh, do toho jídelníčku prostě nepřijdou, na který budu opatrná. Uh, pak je tam kategorie takového toho, a já to říkám fakt jako samodiagnostikování, jo, to, že si dneska určím, <laughs> <laughs> že prostě mám tady alergii na něco konkrétního. Uh, reálně jsem to celý život jedla, jenom mi to vlastně jako z něčeho přijde. Tak tam jsme pak trošku jiné kategorie, ale pokud se bavím fakt jako o alergii, tak prostě nepřichází v úvahu, jestli si budu říkat, tohle si dám, tohle si nedám, ale už jsem vůči tomu opatrná a mm -hmm. předtím, než se tohle zavedlo, tak pokud bych byla v té pozici, už se ptám, jestli to tam je, není, budu prostě tohle hlídat. Takže asi nějaká jako větší kontrola, větší um, zajištění toho, že že prostě to jako máš usnadněný, jo, ten proces, mm -hmm. že víš, kde co... Um, ale neřekla bych, že to dělal nějaký dramatický rozdíl v tomhle. Co bys doporučila na to třeba to rozklíčování těch, těch alergií? Je teda možný, že prostě někomu to je procesy v tom těle to trošku, já nevím, zpomaluje, někdo může být, nevím, plácno, hypersenzitivní mm -hmm. na kávu, někdo opravdu na, na ty nějaký ty buráky nebo co jsou v těch alerginech. Co je teda dobrý udělat, aby člověk měl teda jistotu, že nevím, není hypochondr, <laughs> nebo že to opravdu nemá z nějakých pilů, <laughs> že to je opravdu jídlem, tak co, dojít si na DNA test? Nebo um, dojít si na alergologii. To Aha. by byl jako první krok, jo, protože vždycky mít to potvrzený fakt černý na bílém tobě to dává klid, víš, že prostě fakt máš, máš jistotu, co a jak a neděláš zbytečný omezení, který by vlastně nebyl v tu chvíli potřeba. Jasně. Jo, a to je jedna z věcí, kterou k tomu bych se určitě ráda dostala, protože často se stane přesně takový ten klasický scénář, že máš pocit, teď příkladem třeba lepek. Lepek mi způsobuje nějaký problémy, takže jdu ho vyřadit a jdu vyzkoušet, jak na to reaguju. Protože vyřadím lepek, tak vyřadím taky spoustu ultraprůmyslově zpracovaných potravin, takových těch jo, jako kupovaných mm -hmm. produktů. Takže uh, vlastně kvalitativně zlepším ten jídelníček, pravděpodobně začnu jíst takový jako základnější potraviny, začnu víc vybírat. Méně upravovaný. Přesně tak, přesně tak. A teď najednou vlastně uh, jo, vnímá, že věci jsou lepší po všech stránkách. Tak ten lepek teda nejíš nějakou dobu. Pak si dáš test číslo dva, jestli, uh, jo, že zařadím zpátky a teď budu teda zkoumat, uh, jaký to má vliv Dlouho zone nejet. teď tam zařadíš něco, co to tělo tak trošku jako zapomnělo tu existenci. Mě hodně zjednodušuju, ale jo, ty enzymy hmm. taky prostě nemají důvod uh, být nějak přehnaně aktivní, pokud je prostě nepoužívám. A, a teď ti to vlastně potvrdí takovou tu tvojí hypotézu, protože na to samozřejmě nereaguješ dobře. Ale vlastně. Kdybych začal prostě ze den na den prostě pít alkohol a byl bych celý život abstinent. Jo, třeba. Jo, jo, jo. Tak vlastně taky z toho vyvodíš něco než uh, jiného, než když je na toto tělo zvyklý jo, každý jestli. den, kdyby jo, se na Takže to je. Uh, Velká chyba, kterou lidi často dělají, to, že vlastně dobrovolně si něco odeberou a. Um, Dostanou se k tomu, že fakt na toto tělo potom nereaguje hmm. dobře a jako úplně zbytečný omezení si vkládají do toho jídelníčku. Takže já jsem vždycky taková na to, že ať to máme potvrzený, tady prostě jistota, že víme, že to je fakt ta věc. A jasně, pak samozřejmě někdy je potřeba to eliminovat nebo nějak s tím jako jinak naložit. Ale samozřejmě pak jsou tam zase rozdíly, jestli je to fakt alergie, senzitivita, uh, nějaký jiný Ty stupeň. Wow. Já bych rozjel dal <laughs> klíč, jo, protože třeba my jsme tady měli Honzu Maršálka, který mi třeba doporučoval, že za něj osobně je dobrý si třeba dojít na test, který zjišťuje uh, třeba střebatelnost vitamínu D3. Mm -hmm. Já mu říkám, to je docela dobrá věc. Říká, že někteří lidé vůbec nemusí suplementovat, a někteří musí suplementovat i v létě. Uh... Ano, určitě. Já v tomhle ohledu jsem obrovský zastánce pravidelných krevních testů. To je taky jedna ze základních věcí, co bych fakt jako doporučila každému. Hmm. Vnímám, že to lidi nedělají. Já vždycky, když se zeptám někoho, jestli máme nějaké aktuální výsledky, nebo kdy třeba naposledy osl, byl na krevních testech, tak často vidím, že lidi si ani jako nemůžu vzpomenout, kdy to bylo naposledy, kdy si došli i prostě k praktickému lékaři. A je to reálně jako ten nejčerstvější report tvého těla, jak na tom je. A za mě ukazuje strašně důležitý souvislosti, když pak i vidíš, jak se to měnilo Uh, jak se ti to mění přesně v průběhu na uh, jo, jako roční sezónu nebo to, co se děje venku. Takže uh, to Takže je Takže dvakrát do roka si dojít? Nebo... Jo, jo, i klidně víckrát. Jo, jako to, vůbec bych nebyla proti tomu. Naopak uh, za mě čím víc dat o svém těle máš, tím lepší. Ale je to taková, je to prostě aktuální stav, který ti ukazuje co a jak ty genetické testy, třeba který jsme zmínili předtím. Tam jenom vnímám, že často lidi v tom mají trošku zmatek, že mají pocit, že dostanou teda nějaké výsledky. Teď tam vidí nějakou predispozici a že si jo. z toho interpretují já mám s tímhle problém. Jo, já vlastně teda mám třeba nějakou náklonnost k tomu, abych měla tady nízkou hladinu, dejme tomu Dčka, takže mám nízký Dčko, ale ono to tak vůbec nemusí být, protože to, že máš nějaký genetický podklad, je něco, to je, to je jak kdyby tam prostě byla, říkám, nějaká jako pistole nabitá, ale to neznamená, že ta spoušť, jako že ji někdo zmáčknul. Takže ono tam něco možná čeká, něco je tam napsané v tom genovém základu, neznamená to, že se to projevuje aktivně. Takže to, to se je nerovná skvělý. ten aktuální stav. To je výborný point. Já třeba mám za sebou DNA testy. Takhle řekl bych, že z 90, no, ale je to taky hodně subjektivní. Jo, mám pocit že to hodně odpovídá. Mm -hmm. Docela mi to tam třeba jako i řeklo, že si myslí, že třeba nevím, střebatelnost, omega-3 masných kyselin v mém případě je horší. Jo? Nebo naopak, že prostě predispozice protočí ono třeba predispozice pro kazivost zubů. Já mám celá hezký jako rovný zuby, ale co se mohlo zkazit, už se zkazilo. Že já mám prostě jinak všechny samé blomby, a tam bylo jako napsáno, že mám predispozice k vyšší kazivosti zubů. Mm -hmm. A já jsem si je vždycky jako velice čistil detailně, ale já i můj taťka, prostě tam, tam je to hozený. Moje přítelkyně zase nemá ani jeden káse jo, a jí třeba jako 27. Ale zase zároveň, to, co jí říkáš, je, že tam jsem měl predispozici snad jako plešatosti, že to nechci <laughs> zaksiknout. Ale to jako v rodině moc jako nemáme, ale máme mm -hmm. docela hustý vlasy. Takže mm -hmm. to je výborná věc, co ty říkáš. Takže ty, kdyby si ty se svými klienty hmm. na začátku řekneš co? Dojděte si na krevní test? Je to to nejlepší? Je to rozhodně jeden ze základních materiálů nebo podkladů, který téměř vždycky vyžaduje. Jako málo kdy bych, no vlastně teď nikdy bych neřekla, že to je něco zbytečného nebo že to nepotřebuješ. Je to fakt jako aktuální stav. Jo, takže já jsem hmm. ráda, když i vidím právě třeba z minulosti, že když dneska se koukne, že něco je tam nízko, tak tě vlastně zajímá, jak snad třeba ten rok zpátky, půl rok zpátky, jestli to bylo vždycky nízko nebo jestli je to teď nějaká aktuální reakce. Hmm a jestli si třeba v té svý životu zprávě udělal nějaký úpravy, kde by to mohlo něco způsobit. Ty genetické testy jsou za mě až takové jako level up, to je prostě pak, pak, další věc, ale byla bych tam přesně vždycky hodně opatrná s tím, že genetika je jedna věc, pak tam máme tu epigenetiku, což už je to prostředí a to už je ta proměnlivost. To znamená, epigenetika je prostředí? A to je přesně to, jak v čem se pohybuješ, to, co vlastně už ti jako kdyby rozklíčuje, to, jestli hmm. se ten gen teda projeví. A ta je vlastně mocnější, nebo mocnější, to je troufalý tvrzení, ale jo, jako v takovém tom našem pojetí, co nás zajímá, tak je mocnější, protože uh, ty tam něco můžeš mít, přesně jak si zmiňoval, ale neznamená to, že se ti to bude týkat, že to bude vlastně jako ten problém. No, poslouchej, je to svým způsobem hrozný, protože uh, já jsem třeba v těch DNA testech, uh, tam bylo rozsekvenovaných možná nějakých 50, 80 mm. výsledků, a <laughs> já jsem si tak jako v hlavě hnedka jako by zařadil, mi tam řekl, že moje svalové vlákna nejsou vytrvalostní, hmm. ale nejsou ani silový. Takže vlastně žádná dobrá zpráva tam. <laughs> To Musím to vzdát. To nemá smysl. Země nebude ani vytrvalec a zároveň ani nenaberu, jako již nebudu jako nikdy ani moc silný. Ale hele, je to, jako, to je to, co říká ta genetika, takže možná to možná to nějak přebojuje. Dobře, aby jsme ji jenom neskritizovali. Ty DNA testy by si ocenila do jaký míry? Jako Aha. užitečný. Jako užitečný je ocením téměř, ono zase záleží, uh, z jakého zdroje to máš, protože někdy se setkávám s tím, že je to jako kdyby jak se jmenuje, genetický test z vlasu, jo, nebo něco prostě takového um, dost pofidérně znějícího, uh, co, co je spíš takový jako hezký marketingový trik, uh, jak prostě, jo, kde nemůže proběhnout žádný jako úplně relevantní výsledek. Silně jsou v pohodě? Může, může být, on hodně záleží na té technice, kde je to, jak testovaný, čím to prochází. Takže um, může být, může být. Samozřejmě záleží pak hodně fakt na tom jako originálním zdroji. Um, ale už jenom jak to říkáš, tak bych se k tomu stavěla jinak, než třeba ten jako vlasovej, co, co často vydám třeba teď poslední dobou na Instagram, ale tam si bavím o testech, co tam na mě vyskočí jako za pár stovek, kde už jenom mm -hmm. z té podstaty bych k tomu byla hodně kritická a uh, zkusila bych si vždycky zjistit, uh, jaký má laboratoře má to vlastně projde, uh, kdo Super. to testuje. Super. Takže si to si trošku jo, udělat jasně, nějaký jasně. průzkum. Mm. A, dobře. Krevní test. Nevěděl bych, kam zajít. Tak když by se nám dala tip, mm -hmm. případně kolik to stojí, a mně to přijde fajn, Já bych si, mě to totiž hrozně jako i pro mě to, mě to dělá jako dobře, protože jako cvičím, nějak se strabuju bo podčas mám nějaký problém, teďka teď jako třeba nevím, čím jsou způsobený, Tak mně přijde dobrý nápad, že bych teďka já sám u sebe dvakrát do roka teda zavedl krevní test. Kam na něj? Kolik to stojí? Uh, co vlastně, kde bys mohl začít? A co vždycky všem taky doporučuju, u praktického lékaře uh, jednou minimálně za dva roky na to máš nárok vlastně i hrazený pojišťovnou. Uh -huh. Takže to je taková, to je jako základní biochemka, základní obraz, který uh, prostě využít toho, když už tam tu příležitost máme. Uh, dál potom, uh, ideálně třeba jako samopláce si můžeš dojít na nějakou soukromou, Kliniku. Uh, u nás to jsou třeba EUC kliniky, synlap, jestli takové chceme jmenovat jasně, konkrétně. Ano, ano. Tak uh, tam vlastně i jsou za mě moc hezky sestaveny ty balíčky toho, že nejsi v takovém tom presu, že si musíš volit nějaké hodnoty, co tě zajímají, ale že vyložně jako koukneš už tam je nějaký komplex. A máš to i vyhodnocený, interpretovaný. Vidíš tam referenční hodnoty, takže vidíš doslova jako, co ti tam svítí červeně, co je pravděpodobně mimo. Aha, A, super. Takže to, to by případně byla taky Já, další jako cesta. Upřímně vůbec jsem nevěděl, že nějaká taková cesta kolik to vyjde? Máme nějakou představu? Uh, Záleží, jak moc rozšířený to je, ale pokud se bavíme o nějakém základu, který by mohl být dostačující, tak věřím, že jako do od tisícovky do dvou tisíců se můžeme vejít. Takže dvakrát do, do roka třeba patnáctovek prostě mě bude stát jo. krevní obraz, který je užitečný natolik, že to asi neposoudím sám, ne? Můžeš, jako jo, velkou část toho můžeš. Tam, kde vidíš nějaké vitamíny, minerály, minerální látky, takový ty fakt jako základní hodnoty, pokud vidíš, že to je mimo normu, tak ti to dává nějaký info, jestli možná třeba suplementovat to D. Když vidíš nízkou hladinu D, tak to je prostě automaticky rovnou nějaká indicie. Zároveň samozřejmě, ono je tam vždycky hodně skrytých takových souvislostí, kde potřebuješ kouknout na to, je, jak ty hodnoty souvisí vzájemně se sebou, takže to je pak ideálně na nějakou konzultaci, kde záleží, do jaké míry to chceš vlastně individualizovat. A to je, o čeho jsem začínala, že vlastně nějakým cílem by mělo být vždycky stoprocentně individualizovat ten režim. Takže mm -hmm. uh, potom, jak moc si vlastně ochotný jako hloubat těch souvislostech a jestli to s někým řešit. Já teda jo, nevím jak ostatní, ale myslím si, že bude skvělý, že dáme lidem návod, jestli ho využijou, to už je pochopitelně na nich. Ale tak dobře, tak já si teda udělám, udělám si krevní obráz a potom... K tobě půjdu na nějakou konzultaci a ty už by si z toho dokázala řekněme, nebo k někomu, kdo tomu rozumí, kdo je k tomu certifikovaný. Tak na posouzení toho, co teda mám s těma těma výsledkama dělat. Přesně tak. Já už bych si z toho udělala svůj víc. Měla bych k tomu tisíce doplňujících otázek, proč co jak, co přesně. suplementuješ, co jíš. A přesně tam bych taky začala, jo, vlastně z těch podkladů, mimo samozřejmě testy. Potřebovala bych to dát do kontextu s tvým jídelníčkem, abych viděla, co, co ty tam vlastně děláš na nějaký stálý bázi, co se tam objevuje, co tam chybí. A teď vlastně to posoudila. A pak bych se tě zase doptávala otravně, jak to vypadalo u tebe ty hodnoty prostě rok zpátky, jo, jak se nám to tam měnilo. – To nevím, teďka to, to, to nevíme. No, takže nevíme. teď začínáme psát historii. Takže píšu se, uh, píšu se upřímný jídelníček. Bez <laughs> tak, jako to jo, jo, to vždycky často slyším. to, jo, to jste ještě neviděla, tak hrozný jídelníček. Já jsem vždycky, tady, čakávám, mm, každý den viděl. <laughs> já jsem tady totiž marketi, aby jsme mohli být trochu víc konkrétní, aby jsme neříkali, že prostě každý je individuál, tak já jsem si v přípravě na marketu psal svůj vlastní jídelníček. A když jsem pak na ten jídelníček koukal, tak jsem zjistil, že není tak upřímný. Bylo tam všechno, kromě třech večerních piv. No Každý to, druhý den. To jsem říkala Kubovi před nahráváním, že to jako je docela ten problém. <laughs> Může být? no jestli jasně, jasně. Ne jasně, jako jasně. přítomnost toho piva, to asi bychom se o tom ještě mohli pobavit jinak, ale to, že vlastně, pokud tam jako nejsou zanesený fakt všechny detaily, fakt i zdánlivý maličkosti, co si řekneš, jo, tak to vůbec jako nehraje žádnou roli, hmm. tak to není prostě relevantní vypovídající záznam. Výborně, výborně. Když se teďka dostaneme trochu do těch konkrétních věcí, my jsme se tady uh, dotkli té alergie, tam chápu, že se to těžko posuzuje, ale dokázalo by se nám dát nějaký konkrétní příklad. Hodně dívek má problémy mm. s pletí. Mm -hmm z tvých vlastních zkušeností, co třeba jsou potraviny, které si musela u svých klientek vyřadit, aby se jim třeba zásadně zlepšila pleť? Jsou to třeba, já nevím, slazený nápoje, nebo co je, ten, co je ten problém? Jo, ono obecně vlastně tady, když se dostáváme ke kvalitě toho jídelníčku, tak pokud je založený přesně na těch ultra průmyslově zpracovaných, takže ne těch základních vlastně, tak to je vlastně základ toho problému většinou. Já samozřejmě, pokud do toho už zase promlouvá nějaká ta uh, diagnostikovaná alergie, citlivost na něco, hmm. může to být záležitost. Toho. Zároveň, pokud konzumuješ nějaký, dejme tomu, jako skupiny, třeba mléčný produkty, samozřejmě bývají jako v tomhle hodně diskutovaný, uh, tak pokud jako na tom stavím svůj jídelníček a de facto se tam objevují jenom tyhle věci, už jenom nějaká přemíra bude taky problém, protože mi tam chybí zákon něco jiného. Takže by tam mělo být více čisté vody než třeba těch slazených jo, nápojů? Jo, jo vlastně. Uh, po kvalitativně, víc nutričně plnohodnotných potravin. Takže takových těch, když to rozdělíme, fakt tak můžeš to brát jako nějaký ty ultraprůmyslově zpracovaný, to jsou takový ty, co tady ze supermarketu, desetřátku ingrediencí. No, buďme konkrétní, protože bohužel mám pocit, že si to hodně lidí zatím si to nepředstaví. Tak tím máme co? Jsou to teda uzeniny třeba? Uh, taky, můžu, můžeme do toho zařadit, jo, do těch ultraprůmyslových. Nebo těch, pojď, pojď, pojď. Zkusme společně najít ty největší nepřítele, který se hodně objevují v nákupních košících a podle tebe, jako hodně škodějí? Uh -huh. uh, tak tam vlastně, um, ach, když se tam objevuju zase v té přemíře, to je ten problém většinou. že uh, Přemíra je? Přemí... Těžký, veď? <laughs> Přemíra je to, že na tom fakt um, stavíš celý ten režim, jo? že vlastně jako nekonzumuješ skoro nic jiného, že tam chybějí ty základní potraviny, ke kterým se ještě dostanu. Dobře. Ale abych odpověděla na tvou otázku, uh, tak... Um, vlastně uh, můžeš si pod tím představit věci, které přesně uh, přidaný cukry v tom jsou, jsou tam transtuky. Uh, je, to, je to takový ten kontext toho, že vlastně když se podíváš na tu potravinu, na nějaký složení, na ten balený produkt, dejme tomu, tak tam jako vidíš slova, který vlastně ani neumíš vyslovit, mm -hmm. uh, nevíš moc, co znamenají na prvním místě. To je taky možná důležitá poznámka, je to vždycky v sestupném pořadí, takže to, co máš v tom složení na prvním místě, toho je tam nejvíc. Takže pokud kupuju něco, kde tam vidím první místo cukr, druhý místo nějaký palmáč, tak prostě kupuju vlastně tohle. Jo. Oni a jsou opravdu takhle seřazený podle toho se množství. Stupem, jo, jo. Takže procentuálně čeho tam máš nejvíc, to je tam nejvíc obsažený. No to se hodí. Tak to je, děkuju za tuhle informaci. Takže beru potravinu, otáčím a vidím prostě Vidíš. jo. Takže vlastně tam by tě teoreticky mohlo zajímat. Uh, kolik těch složek tam máš, protože pokud tam vidím... 40 slov, tak už je to, jo, už mi to něco napovídá o tom, jak se to ke mně dostalo. Pokud tam vidím um, tři rozumě znějící věci, co jako dávají smysl a očekávám to, když si kupuju mandlový nápoj nebo mandlový míko tak jako očekávala bych ráda na prvním místě třeba ty mandle, jo, ne cukr. Ne, Počkej, vodu. Tak co, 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 Alpro? Alpro, um, no když se podíváš na procento mandlí, který v tom je, tak to je jako hodně mizivý procento. Ne. No. <laughs> Ne. a samozřejmě jako i kokosový, ne... i kokosový, I kokosový alpro no, no. tak jsme zbořili no. první mít jo a samozřejmě tam pak jako pokud to tam chceš dát kvůli tomu, aby to mělo mandlovou chuť nebo kokosovou chuť tak tak dobrý, ale jako nemůžem z toho očekávat, že se to podobá jako mandlím nebo že to s nima má něco jako z vlaku je to vidělo to jo ale... no tak to moc děkuju market, protože já jsem naprosto záměrně a to jsem se možná nechal nachytat a přiznávám to jo, tak já jsem <laughs> se zbavil klasického mlíka, mm -hmm. protože jsem žil v domění, že prostě to klasické mlíko už je dneska jen odbarvená voda. Mm -hmm. Pak jsem se bavil s některými odborníky, kteří říkali, že to je jako hodně ošetřený, ale že to vlastně je furt mlíko, že to jako není zas mm -hmm. takový, jako hr, tak hrozný, jak teďka nechci říct nic špatného, jako veganská lobby prostě jako z toho udělala. A že to... Tyha, takže to mandlový teda není o nic lepší. To, no, vlastně jako místo toho bys mohl zvážit nějaký uh, fakt samozřejmě můžeš si ho dělat sám doma, což předpokládám, že asi není úplně preferovaná cesta. Ano. Ale když už ho kupuješ, tak vlastně ideálně, jo, chceš vidět na prvním místě fakt ty mandle. Nebo vodu, dobrý, jako může být, jo, když prostě je to něco, co samozřejmě nechci třeba ani tak produkt, i když vybíráš třeba z hlediska těchto hodnot. Dobrý, ale uh, tady konkrétně u tohohle produktu, tam ty mandle, schválně jako kdo kupuje, koho to zajímá, tak um, kouknout na to, v jakým, na jakém místě to tam je a v jakém procentu se tam objevuje. Jo. Já jsem ti jsem chtěl ukázat svůj, svůj oblíbený drink. S mandlovým, te... s mandlovým mlékem. S mandlovým Teda takhle, s kokosovým. S kokosovým. Já jsem nějak, já jsem nějak podvědomě uh, víc věřil uh, tý, tomu kokosovýmu. a Ale jako on, tam je ten kokos, jo? To zas, ono by to nemohlo být v tom názvu, kdyby tam nebyl, to zase ten výrobce si jako nemůže dát do názvu uh, něco, co tam není vůbec, ale to procento, ve kterém to Když tam se je. nebudeme bavit o tom konkrétním výrobci, uh, tak dělají se i dobrá mandlová mléka? Uh, rozhodně, rozhodně, a jo. Koupím je v klatě. <coughs> pardon. Dělají se dobrá mandlová mléka? Uh, určitě. Určitě dělají. A dokážeš takový najít i klasicky... I v klasickém řetězci. I, rozhodně. Rozhodně. Jejo. No, skoro mi přijde market, že čím uh, vyhlasnější brand to je, čím výraznější ten marketing vidím, tím horší produkce, se ke mně dostává. Může to tak být, protože ono, uh, já když se dostanu zpátky ještě k tomu dělení, jak jsem říkala, i nějaký ty základní potraviny, tak, uh, tak když vezmeš úplný základ, jo, jdeš do supermarketu, vidím bramboru, ta brambora jako nepotřebuje, marketing, když to tak řeknu, nepotřebuje, uh, malení nepotřebuje nějakou jako vyhlasnou reklamu. Uh, vlastně, když vidíš ty věci, které fakt dokážeš jako pojmenovat, jsou to ty základní mm -hmm. potraviny, víš, jak vznikly, jak k tobě přišly, že to někde vyrostlo, někde to jako běhalo, uh, tak je to něco jiného, než už produkt, který prošel samozřejmě nějakým procesem, nějakou cestou a který v sobě je, je to prostě kombo, jo, nj, spousty ingrediencí dohromady. Takže jsem může být. A když bych si teda chtěl, co bys mi teda doporučila, abych si teda do svého proteinového drinku, já totiž tohle je takový kombo, já si tam dávám hořkou čokoládu, dávám si tam trochu vlákniny, mám tam půlku banánu, lžičku arašidového másla a zaleju to teda tím kokosovým mlíkem a pak to vemu celý jako tyčákem. A to je věc, která mě jako vlastně chutná, je pro mě jako dobře střebatelná a když cvičím, tak to je takový můj prostě pomocník. Jo. Jo, já jsem totiž chtěl trošku nabrat váhy, jsem vždycky byl takový chcípák. Jsem i teď, ale zlepšuje se to. Tak co by se mi teda třeba doporučil jako alternativu za za mě to zní, rozumím, ale přesně bych se tě zeptala, jaký účel to má vlastně mít, jestli to je nějaká, dejme tomu, nestíhám svačiná jídlo, který je, jako hodí se mi prostě do toho tempa, nebo jestli to tam má nějaký záměr. No já teda hodně často uh, se cítím po jídle těžce, mm -hmm. jako hodně často. A já se potom teda dostanu k nějakým konkrétním případům, mm -hmm. jako co třeba jako mm -hmm. snídám, nebo to jsem si taky někde jako prostě našel, tak já prostě cítím se těžce a to jako vlastně jako vypiju. Dneska ráno jsem, právě jsem věděl, že mám podcast s tebou, říkám, ty bláho, tak nemůžu tvrdit, že jsem nesnídal, tak tak jsem si dal uh, tři vajíčka. Já jsem koukala ale, no, na Instagramu, no, no, jsem viděla, no. že tak dobré Ale cedil jsem, ale, ale jsem se taky prostě jako těžce po nich. jako já mám rád opravdu lehký jídla, mm -hmm. ale v zásadě mám rád na to jídlo klid, takže tak často denně mm -hmm. nejím. Rozumím, rozumím. No. Prostě i v tom tempu. I v tom tempu. Jo. Uh, za mě, jo, ten základ, ono vlastně, a to je zase další z mých otravných frází, že se hrozně těžko jako soudí jedno jídlo vytržený z kontextu, že ideálně prostě fakt potřebuješ celý obrázek, abychom se mohli bavit o tom, dobrý, tady to zasadíme do, nějaký, jako, do nějakých souvislostí, i dejme tomu do nějakého příjmu jako celku, do toho, jak to vypadá, protože když vezmu to jedno jídlo, tak uh, můžeme řešit, je komplexní, není komplexní, chybí ti v tom tady možná nějaký bílkoviny. Mm. Jo, to by, jo, jo. byla asi první otázka, jestli. Tam tom jsou jaký nech... proteinu? So, jo, tak to jsem neslyšel, tak dobrý, tak dobrý, tak to Ale jsem tak, tak jo, tak jako to dává větší smysl. To bylo jediné, co mi tak jako vyskočilo v hlavě, super, jsem říkala. super. Hodně sacharidů a málo pro Jo, jo, ale samozřejmě jo. přesně, proto jsem se ptala, jestli očekávám, že je to vlastně jako kdyby až nějaká náhrada jídla nebo něco komplexního, co mi tam hmm. má vlastně suplovat trošku ten chod, určitě jako očekáváš o to vyšší vyšší míru energie, to, že samozřejmě bude to rychlý, praktický, že to taky ta vláknina, to, že tam je, to je super, protože to není jenom co často samozřejmě, když někdo jako už něco rozmixuje, tak to je prostě 10 banánů dohromady. Jo, jo což není úplně to pravý ořechový, po, to vždycky... Marka, neuvažuješ o tom, nebo nemáš náhodou někde na svém, na blogu, případně v rámci svého podcastu, který se jmenuje Markéta Vibes, určitě si ho poslechněte, uh, prostě typy, naprosto praktický typy, kde ukážeš, tahle ta potravina, to je v pohodě, tahle ta potravina je Protože mě osobně by to hrozně ulehčilo práce, jako představa, že budu trávit tři hodiny denně v marketu a zkoumat tyhle ty věci, které po tebe jsou oči vidní. Já si myslím, že mám v těchto věcech otevřenou hlavu. Mm -hmm. Ale vůbec jsem vlastně zjistil i z těch malinkatech detailů, co jsme řekla, že takhle jako já nad tím nepřemýšlím. Řeknu si, mandlový mlíko, to je lepší než to klasický zlý mníko. Mm -hmm. A, a prostě jako beru to. Jo? A rozhodně se nekoukám a říkám, a jo, to je tady odstupňovaný, tady to je dobrý poměr, Rozum. tohle, to už je špatný poměr. Na druhou stranu, ono tohle jsou vlastně věci, které um, jakmile teď víš, tak se na to hned budeš koukat jinak. Hned a jsou to je to jako pár maličkostí, které jenom když začneš aplikovat, tak ona v tomhle výběroku není zas taková velká věda, a já vím, že se možná nezdá teď, hmm. ale není. A, a um, vlastně nemám nic takového. Nemám vyloženě nějaký zdroj nebo zásobník toho, že dobrá potravina, špatná potravina, protože se vlastně snažím tohle takhle nekategorizovat. A snažím se spíš, a možná to dělám tou složitou cestou, ale jako spíš pořád apeluji a vysvětluji, že v našem zájmu by mělo vždycky být jako podstaty toho, prostě jak jsme nastavení evolučně, historicky, inklinovat k tomu přirozenému. Takže Přirozené jídlo. Rovná se ty základní potraviny, které vlastně jo, nejsou teda průmyslově zpracované nějak ultra uh, ve velkém množství. Prostě v tom středověku nebo v té době kamenný nebyla jo, tam coca tam si prostě přesně. Jo, tam si snašel koupit uh, balený mandlový mlík, nebo mandlový nápoj. Oficiálně se to jmenuje, protože slovo mlíko tam samozřejmě jako ne, nemůžeme dát. Uh, ale. Jo, když se vrátíme, a to nemusíme ani do středověku, to stačí prostě desítky let zpátky, ještě předtím, než se tady uh, začaly dít ty bizáry s tukama, se sacharidoma, no, co jsme jmenovali na začátku, tak uh, vlastně, jako, uh, je, jak jsme jedli. Ještě možná 100 let zpátky, jo? co se tam no. objevovalo, že jsme si samozřejmě připravovali ty věci doma, měli jsme k tomu jiný přístup, bylo to lokálnější, sezónnější, to jsou taky další témata. Dneska jo, žijeme v jiný době a je potřeba to respektovat. A já bych byla největší pokrytec, kdybych řekla, že nevidím na svém talíři skoro jako denně avokádu a takový potraviny. Takže to je zase jako uspůsobení, ale vlastně jako v tom výběru, pokud je to základní potravina, což znamená, že z nemá to etiketu, nepotřebuje to nějaký jako výčet ingrediencí. Vidím přesně brambora, banán, chápu, co to je na první pohled, tak tíhnout k tomu, prioritizovat tohle. Pokud vidím něco, co je zabalené, má to etiketu, možná se podívat na to, co to reálně obsahuje, co si tam v tom vlastně kupuju. A pak nespadnout prostě do takových těch marketingových tahů a triků toho, že něco tam má, slovo protein, slim fit a podobně kdy se to začne tvářit líp. Jo, jo. No je pravda, jo. že 150 let zpátky by Coca-Cola lidi asi vystřelila z bod, co? To by pro něj byl dobrý kokain. Jo, no, v podstatě jo, no. v, mm. v podstatě jo. Mm. Uh, docela mě zajímalo, uh, zase ze zkušeností, když třeba má někdo kyselý pot, takový ten jako méně příjemný, je to taky projev uh, jídla? Uh, určitě do toho bude promlouvat, ale zase bych řekla, že tady to je souhra víc aspektů i jako jiných. dopoledne. Já nenávidím natáčení dopoledne, ale Markéta je plná. co i jsou citlivější na to, jak to trávení reaguje, ty, ty to jako okamžitě potvrdí i po vlastní zkušenosti tím, že uh, to tělo si svým způsobem jako potřebuje ohřát ty věci uh, na, na teplotu, která je mu jako vlastní Aha. nebo uh, se kterou může pracovat, pokud mám extrémně studený jídlo, tak uh, neříkám, že je to konec světa, že se prostě stane něco šíleného, ale uh, pro to trávení už je to nějaká práce navíc. Jo, a teď vlastně je to první dlo toho dne, je to po nějaký době, kdy si nic pravděpodobně nepřijímal, nic nejedl, takže je to jako relativně velký šok. A pokud do toho ještě přidáš teď prostě ranní stres a nestíhám a jim za pochodu tady pomalu, tak je to jako dost stresů najednou a to trávení na to nemusí reagovat úplně pozitivně. A čínská medicína uh, zná takzvaný studený a teplý potraviny. Co to znamená pro tu západní medicínu? Potažmo pro tebe. <laughs> um, je to něco, čím bych se já ve své praxi, práci neřídila určitě. Není to mnou preferovaný postup, kde bych jako někoho vedla k tomuhle. Tím pádem je to za mě věc, která já jako u všech těchto, nechci to označit jako alternativní, tady je to jako dost vlastně rozšiřená záležitost, ale myslím si, že je důležitý inspirovat se tím jako do té míry, kde zase ty máš vypozorovaný jestli to na tebe nějak funguje, jestli to na tebe platí, jestli to je něco, co třeba i tomu, dejme tomu zdravotní stránce, tomu trávení, jestli to pomáhá. Ale úplně upřímně za mě není to věc, kde bych ti tady teď řekla, řídit se podle toho a jít kategorizovat potraviny tímhle způsobem. Protože třeba moje, oblíbený, moje oblíbená snídaně byla kvalitní jak chleba, na kraji jakoby opravdu jako na takové tenký tenké mm -hmm. proužky. A k tomu jsem si vymíchal tvaroh s limetkou, trošičku třeba čili jsem si do toho jako dával, jen pak čistě pro chuť, lehce osolit a dával jsem si to na chleba s rajčetem. A to jako kvůli tomu jsem ráno i s radostí vstával, takže mentálně určitě to... A to je taky důležitá Velice důležitý, to je nepochybuju. No a pak, když jsem se právě bavil uh, s terapeutem, který dělá jako čínskou medicínu, tak on mi říkal, hele, to, to si určitě nedávej, to je jako velice studený. Ne, nezačínal bych tím určitě den jako prostě tím mléčným výrobkem. De facto mi strhal i banán a já říkám no tak bezvadný, tak jo a už to toho takže ve finále jo. jsem zůstal na těch vejcích. Že jo, jo a to je za mě taky strašně důležitý aspekt ke zvážení, že prostě pokud ty jako člověk máš nějaký preference, máš věci, co máš rád, já jako obecně vždycky hodně apeluji na to, že to jídlo by mělo být pozitivní součást života. Minimálně neutrálně, ale ta pozitivní, to bych byla ráda. A samozřejmě, pokud fakt jako k něčemu tíhneš, něco ti tam dělá, takový ten highlight toho ráno, pro co jako rád staneš a dává ti to ten push do toho dne. Je to taky důležitá věc, jo, bez ohledu na to, co vlastně nějaká filozofie, který věříš, nebo kterou si třeba snažíš říkat, co ti tam říká. A je to důležité pak skloubit, jestli je to princip, kterým um, prostě se chceš řídit, který ti dává smysl, jasně, můžeš z toho čerpat, ale pořád, jako, ty, ty jsi furt tím největším odborníkem na svoje vlastní tělo a na ty pocity i ohledně toho jídla. Takže mm. bych hodně jako tíhla k tomu to tam pořád respektovat. Tvoje oblíbená snídaně? Moje oblíbená snídaně, teď momentálně, když jsem zpátky v Čechách, tak je to rozhodně kváskový chleba uh, s čímkoliv. V podstatě ty vajíčka zrovna dneska jsem taky měla. Uh, takže já mám takový komba jako sladká, slaná, dost to střídám. Uh, No, ale teď je to ten kváskový chleba jako na Proč první kváskový první chleba? Zrovna? Protože ho v Americe nemám. <laughs> jo, takhle. Není to tím, že by měl uh, nějaký super kvalitní tuk v sobě, nebo. Ne? Uh, samozřejmě, um, jako kváskový chleba uh, z hlediska jako výběru pečiva. Za mě nejlepší možná volba, co se, co se tam týče jako nějakého uh, přesně procesu a toho, co, co to jako přináší po stránce živin, tak uh, za mě preferovaná volba s jistotou. Ale tady do toho, přesně, přesně jak jsem říkala, tak uh, vlastně chuťová preference a to, že to je potravina, pro kterou jako já ráno doslova vstávám, abych, mm -hmm. abych ji tam viděla, tak uh, určitě to tam hraje velkou roli. I ta subjektivní. Dobře, ten kváskový chleba, my jsme to tady řešili s panem Kortusem v rámci minulého dílu. Uh, byl jsem příjemně překvapený, já si čas od času koupím teda ten chleba za 120 korun. Ta cesta k tomu chlebu byla dlouhá, protože jsem říkal 120 korun za chleba fakt teda dávat jako nebudu. Ale na druhou stranu ten chleba mi opravdu vydrží i, no dobře, řekl bych minimálně týden, úplně mm -hmm. v pohodě, trošku stvrdne kůrka, mm -hmm. ale jinak ten zbytek se dá skvěle, skvěle jíst. když si člověk neudělá takovýhle krajíce a dělá si ty normální, tak je to úplně jako úžasný a člověk opravdu, a mě to dělá mega radost, spotřebuju do celý chleba. Jo, a zároveň můžeš z toho vnímat, že uh, i nějaký jako ten efekt, co to na tebe má po stránce nasycení, hmm. že je jiný, než když si tam dáš nějaký jo, pufovaný chlebíček nebo něco takového. Jiný, jo. Jo, jo. I z pohledu toho, jo, jak to na tebe fakt působí, sytící efekt, všechno dohromady. To, že tam máš samozřejmě pak jako ty živiny do toho, co, co jako nejenom po makrostránce, ale i po mikrostránce, tak uh, jsou to za mě fakt jako příjemný benefity. Takže opět marketový, bravy. takový ty celozrný chleby, které jsou za nějakých těch 30 korun, zase když je to zabalený, otočit, podívat se na to. Podívat se. A vůbec bych neřekla, že jsou nutně špatnou volbou. Oni jako mezi tím taky najdeš kvalitní produkty, ale uh, nespadnout spíš do takového toho, uh, je to tmavý a vidím na tom nějaký semínka, takže je to jako za každou cenu dobrý. Ale... No pojďme rozbít kajzerky, já se s v pohodě. <laughs> jo, tak samozřejmě jako do barvování peče, kde jako vidíš dvě housky, které jako tvarem podobný, mají akorát jinou barvu, jo, a teď ta jedna stojí jako opět korun víc, tak si řekneš, i, i je prostě lepší, asi jako bude zdravější, protože je teda tmavší. Mocné, ne, no, když se podíváš na to složení, tak jako to dobarvení, to je hezká věc, ale vlastně tam to jako docela končí. To dělá cukrné, to dobarvení. Uh, může, může dělat, jo, je samozřejmě i pak jsou jako barviva, který vyloženě tam, tam k tomu použiješ a, uh, tím zes. Už mě to je hrozně líto, <laughs> protože já si představím ty maminky, které třeba nemají čas se o to zajímat teď prostě jdou tím krámem a my fakt je mi z toho smutno. A teď jako taky vědí, že nechtějí ty svoje děti bošidit a řeknou, ne, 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 já tak já koupím o těch pět korun dražší a to, pec, to pečivo je tmavší a tak já jako zainvestuju, koupím to těm dětem. Co bys jim řekla? Řekla bych, um... Kouknout na to složení a zvážit, jestli prostě na fakt. Týka tomhle... týka to není market. Není, ale můžeš si ho vyžádat, můžeš ho najít. Já vím, že to už je jako otravná práce udělá hledat heč. online, jakože málo kdo to udělá, ale uh, najdeš tyhle věci online. Jo. Takže když někoho zajímá složení prostě bílého klasického rohlíku, dá se najít jako fakt snadno. A vím, že v tom supermarketu to tam nebude vypsaný, jako nebude to tam zářivě svítit, ale um, dá se to najít. A tam bych pak přesně jako řekla, um, tak zvážit, jestli prostě i ta bílá. Varianta, která sedí vedle toho, jestli to není vlastně úplně to stejné. A když už tak, um, mm -hmm. jo, jestli, jestli tam jako je fakt ten rozdíl, za který si tam stojí. Počem čem by si teda šáhla jako maminka? Takhle v supermarketu z toho hmm. nějakého baleného pečiva. Já bych vůbec neměla problém s nějakýma těma balenýma, celozrnýma, aspoň variantama. Ale zase koukla bych na trošku jako asi i první indikátor možná na dílku toho složení. Takový, kdybych to nechtěla číst a neměla na to čas a neměla prostě možná ani v hlavě jako to, co mě tam vlastně zajímá, tak bych se podívala, jestli tady když v něm produkce je takhle dlouhý a takhle dlouhej, tak už bych jako automaticky. Jsou tam v těch, v těch průdech fakt takhle velký rozdíly. Teď jsem to přehnala jako tímhle, vlastně... ale samozřejmě jako jo, jsou. jsou. No, protože my jsme tady trochu vyděsili lidi s tím, že ty si ty lidi vyděsili, no to, to. že Spousta produktů se dneska označuje fit. Mm -hmm. Takže na jednu stranu, dobře, když už kupujete, tak klidně kupte nějaký celozrnný, ale spousta těch celozrnných má na sobě, na sobě to fit, fit jo, a to u mě jo. vždycky jo. smrdí nějakým, jako, problémem. Uh, no, je, je to tak, je země vlastně jako fitness potravina, když to takhle budeme chtít označit. Jsou zase ty základní, co na sobě nebudou mít napsaný vůbec nic. Uh, ale uh, to slovo fit, ono jako legislativně to není nijak ukotvený. Takže ty hmm. si můžeš dneska začít vyrábět ty svoje bombony a dát na ně okay. fit a bude to jako v v pohodě a vlastně nemá to jako žádný, žádný zajištění, co to vlastně znamená. Takže to slovíčkaření v tomhle je hodně zrádný. Jak moc velký problém s tvých zkušeností v případě snahy o redukci váhy je to, že lidé naopak jako jedí málo často. Protože mi přijde, že člověk, já hubnu, tak prostě teď to tady típnu, přestanu jako jíst. Mm -hmm. A my víme, že tělo je chytrý, takže prostě ta jeho zase opět obraná reakce bude a tak? tak pojďme tvořit tukový zásoby. <laughs> Pravděpodobně máme, já nevím, suchý únor, nebo já nevím tak mm -hmm. jak moc častý problém, je to, že lidi naopak jedí málo pravidelně. Um je to <laughs> enormně častý problém. Je to paradoxně jako většinou ten problém. Já si moc nespomínám, kdybych naposledy někomu řekla, že vlastně problém je, že jí moc. Že je to vlastně jako nějaký, zase nějaká nadbytečná záležitost. Ale že uh, je to problém to, co ti vlastně v tom jídelníčku chybí, ne tolik to, co ti tam přebývá. Takže to, že vlastně ve snaze samozřejmě si jako racionálně řekneme, dobrý, tak potřebuju jít níž, potřebuju do toho deficitu, potřebuju se zbavit těchto špatných věcí v uvozovkách, takže jdu vyřazovat. A teď samozřejmě jako to, to, uděláme, ale už většina lidí neudělá to, že kouknout se na tu stránku toho, co taky potřebuju zařadit, co mi tam teď chybělo. Jo, co tam potřebuju vrátit. A kdybych k tomu hned jako mohla trošku tu prioritizovanou cestu takhle nastínit, tak za mě ten kvalitní postup je vždycky o tom, v první řadě vrátit ty věci, co mi tam teď chybí. Podívat se na ty deficity, nejmálo bílkovin, tuku, sacharidu, začít makrama, nejmálo nemám tady nějaký deficity. Jenom zkus, já se omlouvám, jak, my jak jsme jízika, tak makra, <laughs> makra jsou. <laughs> makroživiny, makroživiny, to znamená ty hlavní živiny, vlastně takový ty, tady můžeme říct ty tři hlavní skupiny, o kterých jako lidi vždycky všude slyšej. Sachardí, bílkoviny, tuky. Tak, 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 přesně. Uh, jo, jestli tam v tom vlastně není ten problém, protože jinak se dostáváš do takového toho začarovaného kruhu, kdy ten metabolismus přesně ti na to to nějak reaguje. Samozřejmě, jako není nadšený z toho, uspůsobuje se, adaptuje se tomu pak. Uh, já vždycky říkám, že to není úplně jako pomalej metabolismus, že to je spíš zpomalený metabolismus, který jsme si zpomalili tím, že jsme to tělo taky na něco jako naučili. Takže za mě ten problém to, že většinou je ten příjem podhodnocený, i jak kolikrát po stránce fakt jako energetického, kalorického příjmu, tak po stránce nějakého toho obsahu, toho, co bys v tom měl mít, aby to tělo zase fungovalo, tak to, to je jako každodenní záležitost, co vidím na těch talířích. Mm, hm, hm. Máš nějaký názor na um... Uh, kábu s máslem. Uh, no, mám na to názor takový, že vůbec nevidím důvod, proč to zařadit. Fakt ne? <laughs> ne, ne, ne. Ne. Takže to je overhype takové. Mm, já, já bych vždycky jako u těchto věcí potřebovala slyšet vlastně tu argumentaci, proč, abych mohla jako obratem na to, že když řekneš jako káva s máslem, tak uh, je to obrovský hype a všude um, ohledně toho jako slyší spoustu věcí. Ale já moc jako neslyším tu logickou argumentaci, co by to vlastně mělo jako přinést nebo proč by to mělo fungovat, proč bych to vlastně teda měla zvolit. Zkusím to. <laughs> Nebo já jsem teda pochopil, že tak ta káva je takový ten kofejnový booster, Může že jo? Prostě stimulant. Aha, aha. A a že to máslo je jako ten tuk, a že, že se takoby na sebe las možná lépe naváže a možná líp to se, nevím, třeba v tom mozku. Já chápu, že to působí hrozně jako. Já jsem analfabet, ale tak nějak jako mi to asi dávalo smysl, protože když jsme se třeba bavili o těch snídaních, mm -hmm. že by ta snídaně právě měla být postavená na těch o, tucích a bílkovinách, lehce subjektivně za sebe můžu říct, že když. O, s, si ty tuky mám v té snídani, já hodně všude tlačím ten olivový olej, tak prostě mi to přijde, že v kombinaci třeba i, i s tím kafíčkem ráno, jako mm -hmm. se cítím docela jako mentálně funkční a líp se dokážu možná soustředit trošku. Hmm. Blbost? Uh, samozřejmě, jako tam, taky bych zřešila, jestli jako ta káva s máslem, jestli je to jako tvoje snídaně <laughs> v tu chvíli, nebo jestli je to něco, co si dáš, ale většinou, jako fakt pro 99,9 lidí je to blbost, protože uh, jo, tam akorát vlastně přidáš, samozřejmě teď navýšíš jako příjem z něčeho, co jo, nějak tě to nasytí, je to přesně kombo stimulant, nějaký tuk, uh, otázka ještě, jaký množství toho másla tam dáš, to jako vždycky si říkám v praxi, jestli jako tam někdo dá půlku kostky, uh, tak yeah. uh, tisíckrát radši bych tam místo toho viděla jako komplexnější snídaní, kde máš fakt jako reálně ty potraviny, uh, normálně v tom talíři. Jo, tak snídaně určitě. Jo, víš, že si představuju, mám tam ty, mám tam ty vajíčka, tyhle ty věci a k tomu si pak prostě dávám tu kávičku s tím máslem. A kolik toho másla si tam dáš? A, já jsem si koupil z Brain Marketu nějaký kakaový máslo, takový jako jedno kolečko. Jedno kolečko. Chuťově to tu kávu úplně nevylepšilo. A nebo takhle, víš co, dobře, tak jinak. Káva a s MTC olejem, to jsou teďka taky takový hodně, uh, Trendy, věci mi přijde. Mm -hmm. Když by si vysvětlila, co to ten olej je. Mm -hmm. uh, vlastně tam uh, za mě jako zdroj super, každopádně bych ho nedávala, nebo nevidím úplně důvod, proč to dát zase jako do kombastu kávu. MCT olej v rámci suplementace, ať už vlastně to zvažuješ pro zlepšení nějaký výkonnosti, anebo klidně i zase ty mentální roviny mm -hmm. věci, určitě je fajn, já s tím hodně taky často pracuju, mám ho ráda, často ho doporučuji. A to je vlastně kokosový olej? Nebo... Záleží, jaký máš zdroj. Většinou jo, většinou to, co se prodává u nás, tak vlastně je tam minimálně nějaká část nebo zdroj stažený z toho, z toho kokosového základu, takže představuju si, že to, co si většinou lidi u nás koupí ano. v rámci třeba té suplementace nebo uh, i doplnění do jídla samozřejmě, tak uh, že, že to bude z tohohle zdroje. Uh, na to mám pozitivní názor, ale mhm. úplně bych se jako nehrnula nutně do toho, že dá to do komba zase s kávou. Jo, ne, že by se to vylučovalo, ne, že bych řekla, že je to úplně jako špatně, ale... Mm, kde to vzniklo? Já mám právě pocit, že to je to, trend to je z Ameriky. Dobrá otázka, to je a ty dobrá v Americe, otázka. ty v Americe studuješ, tak asi se s tím setkal jo. možná dřív to, než to jo, jo, jo. přišlo sem. Uh, je to jako hodně spojený minimálně teda s uh, mý americký bubliny samozřejmě s keto celkově směrem, s keto trendem tam, kde vlastně uh, tohle i, i pak nějak jako mediálně a dejme tomu sociálním sítě jako hodně začaly boostovat uh, a stýká vy hlavně s mlíkem a vlastně takhle s tímhle kombem se tam stále jako docela věc. A možná proto i já na to mám tak jako kritický názor, protože hmm. pro mě je to takový, že dneska to komunikujou, minimálně za tím bublině lidi, kteří vlastně jako neřeknou moc, proč, proč to teda jako dělají, nebo uh, jaký to tam má mít záměr. A uh, já jako, vlastně mě jako chybí relevantní podklad, proč bych řekla, dává to smysl. Takže ani pro optimalizaci toho mentálního výkonu, já to nepřeceňuju jako nějaký nutriční uh, hack, jo, ale hodně lidí, Bych řekl, třeba v mém okolí, kteří právě ráno vstanou a mají před sebou nějaký fakt jako těžký pracovní mm -hmm. den, a dneska už se prostě ví, kolik uh, energie z celkového, jakoby. Uh, zdroje, který to lidské tělo má, kolik energie prostě spálí ten mozek samotné, jo, že? tak to Tak co ty by si teda doporučila třeba pro opravdu tu optimální funkci toho mozku, aby jsem opravdu těch od 8 do 4 zvládal těžký meetingy, dobře se soustředil? Jasně. to, co si říkal, je pravda, že vlastně náš mozek jako průměrný až třeba 20% týdenní energie. To je, hodně. A teď, když vlastně ještě vezmem mentálně náročný povolání, nebo třeba často to bývá proces učení celkově, takže jako jestli poslouchání někdo během jakýhokoliv zkouškového období, tak tam, tam nám taky jako stoupá dost ten požadavek a tam se většinou děje ten opak, že samozřejmě jako s tím nejdem úplně do té kvalitní roviny. Uh, ale uh, co třeba, když už si zmínil ten kofein, nebo kávu obecně, já to stáhnu na kofein, tak uh, to je za mě vlastně skvělá věc pro podporu. Uh, jednak jako našeho zdraví, což je občas proti takovým těm jako komunikovaným věcem, ale uh, i, i, pro ty kognitivní funkce, pro nějakou koncentraci, pro to, co pravděpodobně jako většina lidí strategicky bude chtít zvážit. Že jako káva, jasně hezký rituál, máme ji rádi chutná nám, ale ona má tak jako velkou moc, samozřejmě se správným načasováním, fakt před výkonem, ať už fyzickým nebo nějakým mentálním boostnout a pomoct. Takže uh, třeba to by byla jedna z věcí, na kterou bych se taky ptala, jestli tohle tam je zařazený a v jakým míře. Mm -hmm. Kávu jak často, v, v jaký časy? Slyšel jsem, že teda po tom probuzení, kde je ten kortizol vysoko, ten stresový hormon, tak tomu dát ještě chvilinku, třeba tu hoďku, dvě hodinky. Neměla by to být hlavně první věc, kterou vlastně jako ten den vypít. Takže cigáru, kafe. <laughs> no úplně, jako není nedoprače. to ideální snídaní. Ono se to jako často stává, že někdo vlastně jednak tu kávu bere vlastně jako, to je moje snídaně. Hmm. To je jako to moje jídlo moc si k tomu ani jako nedá třeba tu skleničku vody nebo nic takový, což jako to tam máme double problém. Ale um, jo, aspoň jako počkat nějakou chvíli, než se taky to tělo spamatuje, že fakt tam má ten den. Ono, uh, třeba taková ta sklenička vody ráno před jídlem, uh, téměř jako první věc, to je taky dost um, ta rada, která jako zaznívá všude. Uh, jenom z logické podstaty věci na tom něco je, že prostě nechceš do toho těla hned hodit teď nějaký jako první stimulant a hned jako po něm chtít, aby zpracovávalo to jídlo. Takže um, to je hezký návyk, který tam zařadit úplně do začátku. Ale uh, potom, co se týká časování, tak stejně tak uh, opatrná bych byla i ve večerních hodinách, odpoledních uh -huh. hodinách. Takový to. Uh, já, tíž, já, jsem, já jsem četl, že jestli pod mě děláme jako, jako poznámky k tobě. vy mi občas píšete, že si píšu SMSky v průběhu podcastu, není to pravda, mám tam přípravu, tak abych aby jsem to nemusel opakovat. že vlastně ten, ten kortizol tomu člověku vylítává vícekrát denně, teda nejenom po ránu. Takže hmm. je teda dobrý to dát dvě hodiny po ránu a pak se si dát zase třeba nějakou pauzu a pak až třeba, já nevím, ve dvě? Hmm. Uh, uh, jo, to, to jako mi zní rozumně takhle. Jo, když, uh, a samozřejmě tam pak třeba bych se podívala, jestli tam máš nějaký trénink, ten a, den? je dobrý? Da, no, da, přesně tak bych to načasovala před ním, aby to uh, jo, podpořilo v tomhle případě zase jako jinou výkonnost, aby to tam i jako ten stimulant samozřejmě, aby to tam takhle figurovalo. Mm -hmm. Ale jo, kortizol je uh, plusní hodnota, takže ona vlastně jako v rámci dne, uh, když potenciální někdo chce sledovat, tak to je věc, kterou chceš měřit aspoň jako dvakrát denně, což uh, pak má nějakou vypovídající hodnotu, ale, ale přesně tak. Dobře, tak uh, jo. Bylo to pochopitelný, Marče? <laughs> takhle. Jo. <laughs> tak kroutí zvláště. Jo, dobře, takže uh, prostě dělat i mezi těma kávama třeba nějaký chytrý pauzy. Je... Jo, jo, nechceš úplně jako záleží, na kolik jich piješ denně, pokud piješ prostě tři, tak nechceš je dát úplně po sobě ráno. Jednak tím docela ztrácíš ten potenciál, co tu hmm. tam má pro tebe, takže Jasně. oddělit, jo, určitě to dává smysl. Suplementace dneska, to je jako velký trend, spousta lidí uh, do sebe hází spoustu vitaminů, aby se zbavili toho svědomí a řekli si, hele dobrý, já jsem si prostě dal tady multivitamín, jo, mám tam prostě jako zinek, je tam horčík, jo? jsou tam všechny tyhle ty důležité věci. No, Tady na to máš jaký názor? Já si třeba kupuju poměrně, řekl bych, drahý multivitamin od Reflexu, ta, ta krabička s těma 60 tabletkama stojí třeba, nevím, 700 korun, takže mi přijde, že je trochu dražší, ale nevím, je to dostatečný, jak moc tomu mám věřit a jak moc si mám říct, Kupu, prostě, že prostě vzdej to, nauč se fakt jako jíst a prostě hledej to jako v těch potravinách. Uh, jak vždycky budeš chtít hledat v potravinách v první řadě, protože ono jako ta suplementace nebo česky prostě doplňky stravy je tam to slovo doplněk a má to doplňovat ten základ. Takže pokud někdo jede v takovém tom klasickém scénáři, že vlastně jídelníček nedává smysl, ale budu tady suplementovat první, poslední ve víře, že mi to nějak zachrání, tak vlastně jsou a to jako vyhozený... to aspoň trochu? Trochu jo, ale pořád Něco se to... se z toho třeba do toho těla? No, jako jo, může, může, ale samozřejmě zase záleží, um, spousta těch živin se potřebuje za něco jako zaháčku, a takže třeba vitamíny rozpustný v tucích. Pokud nemám dostatek kvalitních tuků v tom jídelníčku, tak můžu tady suplementovat Ačko, Dčko, Kčko, všechno, jo. ale vlastně jo, nemá toto to prostředí. Ta d takže... taky je vlastně navázaná, to se dává s jídlenem, Jo, takže tam, tam to je přesně to, že musí se to o něco opřít a to bývá často ten problém, ale na druhou stranu v dnešní době, abych si vlastně strašně přála, abych mohla říct, že všechno pokryjeme jenom stravou, že prostě stačí kvalitně, dostatečně, hmm. adekvátně jíst a si vlastně v pohodě, ale už jenom s ohledem na to, v jakým náporu stresu žijem a samozřejmě jako prostředí všechno, plus třeba do toho nějaká náročnější fyzická aktivita, sport, je za mě jako téměř nemožný pokryt to jenom stravou a standardně, co okay. potřebujeme suplementovat. Ale vždycky jako začít, to je prostě taková ta pyramida důležitosti, začít tím jídlem potom teprve, co vlastně nejsem schopná pokryt, co mi tam chybí, co mi třeba i ty krevní testy ukážou, že mi chybí. Hmm. Co jsou pro tebe ty z těch, z těch, z těch mikronutrientů ty nejdůležitější minerály, který by to tělo mělo být. Na co, na co si dávat uh, jako největší důraz? Je to, je to zinek, je to hořčík, je to železo? Uh, jo, tak vlastně když vezmeme uh, takhle celkově svět mikro, uh, tak uh, určitě hořčík zinek, co jsi jmenoval, to bývá jako nejdeficitnější záležitosti. Takže uh, tam je velká pravděpodobnost, že to bude potřeba. Uh, dál, co bych obzvlášť jako v našich podnebných podmínkách uh, vždycky jmenovala, tak omega trojky přesně, protože málo kdo má ty zdroje jako přirozeně na ta, prostě nežijeme u moře ty ryby, uh, ať se kdokoliv snaží, tak prostě málo kdo to tam má dostatečně. A samozřejmě jsou jiný zdroje, včetně třeba těch ořechů, co jsme zmiňovali, ale uh, není úplně sranda to pokryt v tomhle směru. Takže omega trojky taky bývají hodně častou záležitostí. A já obecně, um, já jsem um, jako docela zastáncem kvalitních multivitaminů, právě kvůli tomu, že už tam máš ty spektra, který jako se smysluplně doplňují a kde nemusí řešit tady prostě nákup 20 produktů zvlášť, který um, málo kdo se v tom potom vyzná, málo kdo to umí zkombinovat, ale kde máš jistotu, že pokud je to jako kvalitní značka, za kterou taky už. Hmm jako vidí, že, že, to není taky produkt, který prostě stojí 20 korun někde v drogéry, mm. nějaký jako šumák. Takže jako koupit, koupi si šumák prostě e, na kase. No, mm. nic, nic moc, jo. Budeš mít dobře ochucený pití, ale uh, nebude to pravděpodobně úplně to, co to, Takže to co, co zajít čekáváš. do lékárny, nechat si poradit? Uh, ano, anebo třeba i ty, jako dneska jsou kvalitní e-shopy u nás, kde opravdu jako vidí, že uh, i ty, co jsi jmenoval, uh, že, že tam je jako dobrý... Uh, dobrý zdroj. A... Pojď mi říct, jako třeba ten brain market jo, za mě je mě super, Za mě super, určitě. Jo, tam jako um, nějaká smysluplnost těch produktů. nemůžu mluvit za celý sortiment těch tisíců Jasně. věcí, co tam jsou. Ale uh, jo, obecně to je za mě moc dobrý zdroj. Ale že ta kombinace, já nevím, třeba hořčík, já nevím, s nějakou k nebo jako, že to dává jako prostě smysl kvůli třeba té střebatelnosti. Jo, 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 přesně jak, protože potom uh, to, to, je, co jsem zmiňovala třeba jako klasickým příkladem u těch vitaminů rozpustných tucích, aby to bylo prostě správně skombinovaný, což jako správně ten produkt by tě měl i navíst. Ideálně třeba i ten výrobce nebo prodejce měl by k tomu mít nějaký jako dovětek, jestli to máš jíst se snídaní nebo prostě s nějakým jídlem, jestli si to máš dát naopak mimo jídlo, aby se to tam nějak jako nevylučovalo. Jo, přítelkyně si teďka koupila kolagen, taky mě zajímá, není třeba kolagen to něco, co se z toho jídla dá úplně v pohodě Získá? Doplní? Uh, jo, jo, uh, dá určitě se to získat. Ale samozřejmě, pokud tím chceš zase záleží co, jo, jestli to používáš jako... Uh, no holky chtějí pléť, že jo? Uh, jo, není to asi věc, o který bych řekla... Uh, vyloženě nutnost, nebo nějaká, já bych se vždycky zase vrátila prostě k takovému tomu otravnému základu toho, že bych pořád mluvila o tom. Tady ty omega trojky a tady jako nějaký základní spektrum těch vitaminů, minerálů, vlastně dala bych do toho, jak ty finance, tak nějakou prioritu v první řadě víc, než třeba do toho kolegenu. Mhm. Ale je to vlastně jako věc, která je tomu tělo vlastní, kterou prostě potřebuje, takže tím nemůžeš de facto jako nic kazit. Jo, dobře, dobře. Takže když ten kolagen jako koupím někde, tak, tak jako prostě je to, je to v pohodě. On ten kolagen je docela, že některý ten kolagen je jakoby na klouby, na kosti, některý je na pleť, to mm -hmm. se liší čin? Uh, kolagen má jako víc typů, nebo uh, mm. je víc druhů, takže uh, nějaký můžeme říct, že jako je lepší na, na nějakou jinou funkci, ale většinou to, co lidi kupují, nebo co jsou takový ty produkty běžně dostupný, tak jsou jako komba, kde vlastně to máš víc uh, už nějak zkombinovaný, nebo třeba i v rámci kloubní výživy často bývá mm -hmm. už jako zařazených víc druhů ale um, ono samozřejmě často tohle, taky jako marketing, to, že si to nazveš, um, jo, že to je prostě na nějakou konkrétní yeah. věc přitáneš tu cílovku. Stejně tak jako třeba často bývají multivitamíny, které vyložně označí, že to je multivitamin pro ženy. Reálně to obsahuje skoro to stejné jako jakýkoliv jiný multivitamin. A tenhle je pro ženy. Ale tenhle je pro ženy, takže samozřejmě k tomu yeah. budeš tíhnout, nebo ty, ty zrovna ne, ale prostě ta žena k tomu bude tíhnout víc. tože yeah. máš pocit, že je to jako individualizovanější zase, mm -hmm. že je to víc pro tebe. Jak moc je štítná žláza, nebo v kolika případech z tvých zkušeností je štítná žláza výmluva? Abych ani ne Já bych ani neřekla, že to je vím. A vlastně moc se takhle, když to říkáš, tak moc se nesetkávám s tím, že ne. by. Já slyším docela často, že když třeba někdo je, řekněme, trošku obézní? Tak je hrozně těžké jako no, Já mám problémy se štítnou žlázou. Není to hmm. vůbec tím, že necvičím a piju dvě kokakoliv denně, hmm. ale je to štítná žláza. Ono je otázka, jestli vlastně štítná žláza byla jako příčina, nebo jestli je to pak nějaký důsledek zase třeba i to, co se změnilo tou životosprávou. Takže vlastně jako hormony štítní žlázy, jestli způsobili to, že vlastně to tělo se mi teď nějak chová nereaguje, dejme tomu, na jako můj upřímný pokus něco měnit, a nebo jestli jsem s tou životu zprávou někam došla, kde vlastně jako hormonální systém celkově. Já možná pro Market, co, co zajišťuje štítná žláza v lidském těle? No, to, to bychom se dostali Aha. jako ke, Co se asi nechtěl slyšet ke stovkám funkcí, ale tady o to, na co se ptal, tak samozřejmě její buď sníž, nebo snížený zvýšený hodnoty hormonů štítní zlázy, tak budou mít vliv na jak metabolismus, tak právě už třeba i jako nějakou regulaci tělesných hmotnosti. To je asi to, co jsi mm -hmm. zmiňoval, jo, jo, takový ano, to jako běžně v praxi. Uh, takže když vlastně m, já si svojí nešetrnou životosprávou rozhodím, jo to, že prostě nekvalitně se stravuju, necvičím uh, do toho jako tisíce dalších stresorů, dostanu se do nějakých podmínek, které vlastně mě jako šoupnou někam mimo to, kde bych se ideálně pro svoje zdraví měla pohybovat, tak uh, samozřejmě ty hormony na to nebudou reagovat pozitivně a pak můžou být taky rozhozeny. Takže právě jako jo, jestli štítná žláza vlastně a její rozhození, když to tak nazvem, jestli byla příčina toho problému a nebo jestli je to až důsledek, ale jako nesetkávám se s tím, že by to byla výmluva v nějaký větší míře. Nebo minimálně jsem nad tím takhle nikdy nepřemýšlela. No, a když se podíváme na ten opačný břeh, který je to extrémní hubnutí. To bude možná trochu bulvární, ale myslím si, že v Survivoru v letošním ročníku Karolina Krézlová zmiňovala, že přišla o menstruaci z důvodu toho průdkého poklesu váhy dává smysl? Dává to naprostý smysl a je to, bohužel extrémně častá záležitost. Jo a týká se to jako většího procenta žen, než uh, se na první pohled může zdát, ono je to často diskutovaný v souvislosti uh, s nadměrným výdějem, sportem, uh, nebo samozřejmě se sníženým příjmem, ale uh, většinou je to i kombinace, jako víc aspektů, takže v dnešní době, kdy se spousta lidí, jo i třeba fakt ten výdej je v nadmíře zase, prostě podhodnocujeme příjem, to je ta klasika, o který jsme začínali, tak uh, je to to kombo, kdy to tělo prostě... Nemá dostatečné podmínky, energeticky nemá tu dostupnost mm -hmm. na to, aby vlastně mohlo um, udržovat ten funkční cyklus, který pro něj není prioritní k přežití. To je prostě až nějaká jako sekundární záležitost. Uh, potřebuje samozřejmě nejdřív zajistit takový ty fakt jako základní uh, fyziologické funkce, to, aby tě udržel naživu. Takže uh, je to validní věc a bohužel strašně častá věc. Hmm. To tělo je fakt hrozně chytrý organismus. Yeah, yeah. mě, mě baví, my máme tady rádi jako i MMA a tam zase ti pánové extrémně schazují mm -hmm. a teď se tam hodně mluvilo o takovém jako fenoménu, že u těch lidí, co opravdu uh, extrémně schodí, oni opravdu jsou schopní na té vodě třeba teďka Carlos, jestli jsi měla možnost, ne, koukala se? Koukala jsem, no. Koukala zrovna se zrovna, zrovna jsem koukala. Jistý, <laughs> to bylo jistý. kdy dva dny zpátky. No, no, no. Mm -hmm. Tak uh, oni, oni dokážou schodit třeba 12 mm -hmm. kg na té vodě. Mm -hmm. No a potom, když doplňujou mm -hmm. tu samotnou energii, tak to tělo údajně taky jde po prioritách. Uh, jo, protože ono fakt, jak jsi říkal, jako tělo je geniální nástroj, ono prostě ví, co potřebuje nejdřív a bude vždycky postupovat podle těch svých jako základních věcí, což jsou fakt věci, když to pojmenuji o těch základních fyziologických, nějaká jako cirkulace krve, prostě mozková činnost, abychom my prostě fakt mohli fungovat. A to, jestli bude aktivní funkční menstruační cyklus tady v tomhle případě, to je pro ně až jako další věc, protože tady třeba konkrétně ještě, když to trošku rozvedem, tak... Um, pokud nemá ty podmínky a nemá dostupnost, tak vlastně ono se jako brání, samozřejmě i vzniku nového života, životu. Jo, tady jako vlastně úplně v základu. Když mi chybí, ta energie, je pro mě důležitá někde jinde, než, než přesně tam. No. A když by jsme se pobavili o tom extrémním vchazování v MMA mm -hmm. a potom tom doplňování té energie, tak co, na co se tam to tělo zaměří? Na co se zaměří? Tam vlastně, když se bavíme pak o, o tom postupu, tak. Jo, zase jako vyši, tady v tomhle případě konkrétně i nějaká jako regenerace, reparace toho všeho, co tam bylo jako poškozené, to budou taky jeho priority v tu chvíli. Mm -hmm. Zároveň, ale samozřejmě, by ta dostupnost i právě těm věcem, který, jak jsem zmiňala, u těch bazálních funkcí, které tam budou taky trošku... Bazální tom, jsou základní? Bazální jsou základní, přesně. Tak vlastně tam to jako vrátit, než se tam starat o nějakou... Nedej bože, jako hormonální rovnováhu a takové věci. Jo. toto je až jako to poslední v tu chvíli, co vlastně si tam může dovolit dotovat. Já ti řeknu, kam mířím, protože se u některého zápasníka, nebyl to teda terminátor, ale v UFC tak se zmiňovalo, že v zápase samotný mm -hmm. byl náchylnější na rány do hlavy, mm -hmm. protože extrémně schazoval a to tělo nestačilo dostatečně vyživit celé to jeho tělo a pravděpodobně v rámci těch priorit až jako na posledním místě mu doplňovalo ten uh, takový ten mozko-míšní mok, nebo prostě to mm -hmm. něco, co odděluje ten mozek od té lepky. A díky tomu, že tam ty vodičky, která asi tlumí ten náraz, teď to jako popisuju hodně po svém, tak uh, prostě byl víc náchylný k těm otřesům, až že třeba i proto v tom zápase prohrál. Uh, jo, určitě, jo. Ono jako to tělo právě, jak jsme se bavili o, o té genialitě, tak... Um ono si taky dokáže vybírat, vlastně kam jako pošle tohle všechno. Takže to dává naprosto smysl. Tak, a já si myslím, že jste to popsal jako úplně krásně logicky. Dává takže... to teda jo, jo, hlavu jo. A patu. Super, děkuji. Uh, Řepkový olej versus olivový olej. Spousta lidí to má v domácnostech stále. A když se teda nebudeme bavit O smažení, teda o fritování. Mm -hmm. jo, tam je ten řepkový olej asi jako dobrý kvůli těm vysokým teplotám, tam se ten olivový nehodí, to už jsme si asi řekli. Jo, tam tady třeba zrovna může přijít na scénu potenciálně i jako vhodnost té rafinace, která samozřejmě ten kouřový bod, nebo vlastně jako schopnost použít to třeba do té um, teplejší kuchyně, která tomu tam pomáhá. Jo, takže tam, uh, právě, jak jsem zmiňovala, rafinace nutně neznamená jako zlo a je to špatný, záleží s jakým účelem. Ale. Uh, Olivový versus řepkový, vlastně na, na co konkrétně narážíme? No, doporučila by si lidem, aby měli doma řepkový olej? Um, řepkový, on má svoje benefity. Má svoje benefity po stránce toho, že je to třeba jeden z druhů, který po stránce vyváženosti omega 3, omega 6 vlastně má dokonalý poměr. Takže, ačkoliv, za mě to není úplně. Já. Sama doma ho nemám. <laughs> Sama doma ho nemám. Nebylo by to úplně něco, co bych používala, ale nepoužívám to kvůli tomu, že si zajišťuju svoje živiny jako jinak a mm. jinýma potravinama a mám přehled o tom, kde doplňu. Ale vlastně do běžného použití já bych mu jako nedala červenou stopku. Neřekla bych, že je to špatně. Podívala bych se zase na to, jakou kvalitu toho kupuju, ale to platí vlastně u všech olejů. Takže není to za mě jako nutně zlo. Tak to jsi mě překvapila. Já jsem teda na ten řepkový olej slyšel jako spoustu jako špíny. Jo, jo, dokážu si představit jako, jako by ten výrobní proces, to co se do toho může používat. Právě proto říkám, no, jako ta kvalita toho výběru. Takže um, ta by kvalita, by byl... to je tak strašně abstraktní věc. To já se obávám, že asi neuděláme v tom podcastu, že bychom dovzdělali lidi přesně, na co by si měli dávat pozor. Dobře, zjednodušeně řečeno, je lepší teda kupovat za 40 korun versus ten za 20 korun, anebo jenom ten za 40 korun prostě má lepší marketing, protože ho vyrábí nějaká známější firma? Um, můžou to být oba dva scénáře. Já bych se strašně ráda přikláněla k tomu, že ta vyšší cena zaručuje taky nějakou vyšší kvalitu, ale samozřejmě podepsat se pod tady nemůžu. Hmm. Jo, takže... Um, ale když se dostanu zpátky k té otázce, tak uh, obzvlášť třeba ten extra panenský olivový do studené kuchyně, to je za mě věc, kterou bych jako strašně ráda viděla v jídelníčku každýho. Dobrý vajíčka versus špatný vajíčka. To uh, dobře, co znamená špatný vajíčka? No, existuje už špatný vajíčka? <laughs> v podstatě, no takhle, vajíčko samo o sobě, když se ještě dostanu k tomu dělení, tak uh, vajíčko je za mě taky super potraviná věc a to tady asi vyznělo z toho, co jsem už říká. Samozřejmě existuje lepší volba vajíček zase z slovo slovo stránce kvality. Jak se to ke mě dostalo? Takže za mě dobrý vajíčko, nejlepší vajíčko je vajíčko, který mám od souseda. Z dobře. Domácích podmínek. Ale jo, asi jako špatný vajíčko. Přemýšlím, jestli bych tohle označení k něčemu asi ne. Asi bych jako neřekla. Proč, dobře. proč si mám koupit vajíčko, kde deset kusů stojí 100 korun. A nevzít si ty nejobyčejnější za, za 35? Uh, protože tě může zajímat, v jakých podmínkách se k tobě vlastně jako dostal, když to tady takhle nazvu, jako z toho nutričního pohledu, ten zdroj živin a uh, v čem to jako předtím žilo, um, fakt v jakým prostředí, chápu, jako chápu. doslovně tady. Market, ale jo. když pominu, což nedělám, a nechci, aby to ani takhle lidi brali, ale když bychom pominuli ten etický, etický problém aspekt. a budeme se... Třeba s někým diskutovat na sociálních sítích, který řekne: Proč bych si kupoval vejce za 100, mm -hmm. když ty za 35 jsou pro mě nutričně úplně to samé? No, protože nejsou nutričně to samé. Protože obsah, samozřejmě, pokud zůstaneme u nějakého obsahu, jako bílkovin, tuku, tak tam nebudeme dělat moc rozdíly, ale když se dostaneš do zase toho mikrosvěta, tak. Zase přesně to, v jakých podmínkách. Tam právě já jsem ani tak nenarážela třeba na ten etický, nějaký morální aspekt, i když to je samozřejmě taky velký téma, uh, ale jako na to, že v čem ti to vlastně vzniklo, jakoby, co, jakou cestu to absolvoval, tak to ovlivní taky uh, kvalitu A teďka těch počkej, to, uh, jakou cestu? Myslíme tím jakoby cestu potom, co ta slepička, to vejce vyprdne, anebo už to? No, už předtím. Už předtím. Už předtím. Takže. To, o, ta slepice, která je, mě by to dávalo smysl. Doufám, že to tak je, že ta slepice, která je a, lépe krmená, prostě kvalitnějšíma a, potravinama, nebo prostě krmením a tak, a, tak má lepší vejce. Mm, ano, měli bychom to tak očekávat. V těch aspektech? Je tam, bude tam víc bílkoviny, bude víc tam. Bíl, ne, ne, právě proto jako po stránce těch makroživin tam uh, jako nebudeš očekávat víc bílkoviny nebo víc tuku, Ale uh, po stránce. Uh, jo, by těch opravdu mikroživin, co to tam má obsažený, nějak jako větší dostupnosti uh, širšího Mikroživiny spektra. Mikroživiny, který třeba, co se v těch vajíčkách ještě tak... Mikroživin, no, zrovna vajíčko je jako potravina, která, uh, zle, uh, obzvlášť jako žloutek, je to, to je vlastně ta bohatá část. Uh, jo, tam de facto jako můžeme dělat strašnou škálu těch Aha. věcí, ale uh, je to... Já vím, že si zmiňoval ten etický aspekt, že teď jako dáváme mimo, ale on vlastně svým způsobem jako hodně definuje právě dostupnost těch um, živin a, a tu jejich přítomnost. Já si kupuju jenom jenom jako drahý vajíčka, ale vím, že když jsme se dostali do téhletý diskuze na sociálních sítích, mm -hmm. tak tam občas někdo jako by hodil tenhle ten argument jako co, Tý protože vlastně prostě mě. Já etické problémy neřeším, mě jde prostě o to, co mi to vejce dá, a tohleto vejce mi dá to samé, co mi dá tohleto vejce. A Markéta Gajdošová říká, <laughs> že jo, po stránce, pokud mě zajímají ty makra, jo. Což teda znamená, jo. opět, budeme opakovat, jo, ty makra znamená obsah bílkovin, prostě v tom vajíčku bude nějaký počet gramů, který bude plus minus stejný, tuku asi taky. Ale když Přesně se podíváme tak. na žloutek, k, jo, když se podíváme jako do hlubší, uh, nejenom ten žloutek, tady jako i ten bílek, jo, ale um, když se podíváme do ty hlubší slupky nebo do nějaký vrstvy, tam už ten rozdíl bude. Ale samozřejmě záleží, jestli jako mě tohle v tu chvíli zajímá, protože já vlastně chápu argument někoho, že jsou pro něj důležitější nějaké ty, ty jako hlavní hodnoty, uh, plus i cenová záležitost samozřejmě, že tam hraje hmm, hmm. tu roli. Takže Teď to bude ještě o trochu náročnější, protože se dostaneme <laughs> k těm kuřatům. Jo, u toho masa jako takového. Zase, mě by se líbilo, i jsme se tady o tom bavili v některém z minulých dílů, že by to maso za mě mohlo být prostě dražší, tím se jako vyřeší ten etický problém, lidé by to nadužívání toho masa trošičku stáhli, mm -hmm. třeba na úkor zeleniny, která by tam byla trochu víc jakoby, obsažená. A, a ta kvalita, i to, jakým způsobem si člověk prostě to jídlo vychutnává, když prostě ví, že ho stojí nějaký peníze, jo, tak asi by se k tomu choval jinak. Ale v obecní rovině. kuře za 99 versus farmářský kuřátko, který se mělo moc dobře za 350 korů. Mm -hmm. Z hlediska kvality masa. Vlastně jako ta odpověď bude hodně podobná jako u těch vajíček. Jo, z hlediska kvality masa. Takže um... bílkoven metoda plus minus stejný. <laughs> Budeme s tím počítat. Mm -hmm. Mm -hmm. Hm já, jako, za mě převládá etický problém, ale když bych se s lidma bavil na tohle téma, tak nevím, jestli, jestli by ten argument jako takhle. Jsou ty mikra fakt tak jako klíčový? Jsou, jsou. Proto, a to je taky často ten problém, protože lidi se přehnaně moc soustředí na ty makroživiny, na to teda hlavní, co jsme pojmenovali. A vlastně ty mikro. Oni mají trošku nešťastnou předponu, víš, že se jako řekne, že asi nejsou tak důležitý. Ale <laughs> to je ale mikroskopická ono... <laughs> záležitost, to je ta <laughs> a ono jako jediné, co to signalizuje, že je potřebujeme v mnohem nižších řádech a v nižším množství, ale reálně jako pro tvé zdraví a přesně pro, pro to, co pak většina lidí řeší, jo, ta imunita, všechno, uh, tak uh, jsou naprosto klíčový. Takže jo, jako fakt na ní záleží. Není to jenom takový slovíčko, co bychom tady použili, jenom aby to jako bylo doplněné do počtu. Co ty antibiotika? Protože zase, to je jedna z těch věcí, když to kuřátko rychle roste, tak jsou tam nějaký růstové procesy, mm -hmm. kterými ono prochází, aby vyrostlo rychleji, aby teda ty náklady na to jednokuře byly co nejnižší. Zároveň, když se to v těch extrémně neetických podmínkách jako pěstuje, tam jsou ty kuřata nahňahňaný, tak já nevím, jestli mají prostě otlačeniny, tak asi zase tam musí fungovat antibiotika. Tyhle ty dvě věci, nějaký ty růstové hormony a antibiotika a jejich vliv na kvalitu toho masa. Je tam nebo není? Uh, no, hlavně bych v první řadě řekla, jako my máme v Evropské unii extrémně přísné normy, zákony, takže to, to, co si většina lidí představí, že se asi děje, nebo že kupujou prostě přesně ze supermarketu, tak to, to jako u nás rozhodně tak neplatí. Takže není se potřeba bát to, že koupím supermarketu maso, který je napíchaný prostě něčím, co možná Já jako těžko vlastně přemýšlím, odkud to vzniklo, tyhle myšlenky nebo tenhle narrativ, ale obzvlášť, když mluvím takhle v našich podmínkách, Není to vlastně vůbec takový problém, jak by se mohlo očekávat. Každopádně vlastně otázka zněla, jestli to má vliv na, mm. na tu kvalitu. Pokud je tam něco takového použitý, což samozřejmě v případě, že se bavíš o nemocném zvířeti, o, o něčem, co vlastně jako de facto opravdu potřebuje tuhle pomoc, tak uh, použitý to být v některých případech může, uh, ale mnohem víc vlastně jako ten uh, vliv na nějaký ten rychlej růst nebo na to, co, co pak jako dělá do toho konzumu, tak uh, je to taky způsob toho krmiva, způsob toho, co vlastně i nějaký šlechtín samozřejmě, což jsou ty mnohem používanější metody, které vlastně pak jako z toho dělají ten závěrečný produkt. Detoxy, to je skvělý téma. Milovaný slovo. To opravdu lidi žerou, těch produktů kolem detoxů je taky celá řada. Tak co, šťávičky? Šťávičky, no většinou jako detoxikační produkty um, detoxikují maximálně tvoji peněženku. A zase i tělo je geniální, má prostě svoje orgány, které jako se o tu detoxikaci starají. 24-7, začneme prostě kůže, plíce, játra, ledviny. A jako poku, já vždycky říkám, pokud o tom pochybuju, že mi tyhle orgány jako nefungují, tak je to důvod pro návštěvu doktora, ne proto, abych si koupila detoxikační pilulku nebo detoxikační čaj. Když se na to podíváš, tak ono jako Jestli máš v hlavě nějaký konkrétní příklad, tak jako to můžeme rozebrat, ale to prostě nemá tu schopnost, kterou my si od toho jako slibujeme. A je to, je to většině případů zase takový jako hezký marketingový tah, který hodně stojí a tváří se, že něco dělá, ale mm. naše tělo jako podporovat ho v tom, aby to zvládalo sam a to můžu dělat zase kvalitním jídelníčkem, dostatkem těch živin a kvalitní životosprávou, pohybem. Takový ty jako otravní rady, které ale fakt fungují. Mm, takže dát si týden na šťávách. <laughs> nic, nic moc. Ono jako pokud si dám týden na šťávách, um, hlavně jako nějakých ovocných, přesně ten banán s banánem, tak do sebe dostane jako dost fruktózy, což jako dělá paradoxně docela opak jako to, co by mělo pomáhat naší jako přirozené schopnosti detoxikové. Takže ono, já mám pocit, že lidi mají většinou tohle hodně spojený s tím, že je to zároveň nějaký redukční proces. Že vlastně zbavím se teda jako těch škodlivin nebo hmm. nějakých toxických nánosů ještě do toho zubnu, což samozřejmě jo, zubnu, pokud budu teď týden prostě pít nějaký šťávy, uh, ale no ten vliv na to tělo jednak jak se mi bude chovat po tom, co se vrátím k normální uh, stravě nebo k normálnímu jídelníčku, zároveň to, že ho spíš jako hormonálně taky dost rozhodím po všech stránkách, než aby mi um, na tom splnilo vlastně jako ten účel, který si od toho slibuju v první řadě. A co půsty? co pusty. No, ono vlastně jako pust, držíme všichni každou noc minimálně, nebo prostě máme jako nějakou část někdy jako nejíme, tomu se dá taky říkat pust. Záleží, jak moc ten půst chci protáhnout a proč bych to, s jakým účelem bych to vlastně měla dělat. My jsme teďka viděli na Disney Chris Hemsworth má, <laughs> má svůj experiment, kdy čtyři dny nejedl, tam ten pán jako říkal, no ono prostě po nějakých třech dnech se vám uh, začnou Lepší. uvolňovat Lepší. ketony uh -huh. a ty uh, odumřelé buňky, které jsou furt glykogenem nebo prostě nějak jako vyživované, tak uh, to vzdájí, protože už to nedos... a tak jako to čl ten člověk to vyplaví. Uh -huh. jo. Já za sebe teda můžu říct, že jsem teďka absolvoval jedno jako vyšetření u doktora a musel jsem díky tomu držet takovou docela striktnější dietu, ale cítil jsem se na konci toho příběhu a já byl jsem jako asi dva dny bez toho jídla, nebo byla tam jakoby ta strava, pak už tam byla jenom voda. Mm -hmm. Necítil jsem se zle, mm -hmm. mám pocit, že na tom něco je, ale nejsem si jistý. Jako tam si pravděpodobně překonal takovou tu část, kdy vlastně na začátku divný, vadí ti to, máš mm -hmm. hlad a pak jako překleneš takovou tu část, kdy najednou cítíš, že mám i docela jako energii a vlastně na tom dokážu fungovat. Tam, ano, jestli ano, to byly dva ano. dny, jo, teda, jo, jo. tak samozřejmě to je docela krátká časová jednotka. Zas ono jako to tělo se dokáže uspůsobovat tomu, co vlastně jako od tebe cítí. Takže... Tak jednou třeba do roka to zařadí, dvakrát do roka. Jako doporučila bys někomu, kdo vlastně to chce vyzkoušet? Ne? ne, ne, ne. ne. Protože já bych se tě zase zeptala jako na ten důvod, co vlastně si od toho slibuješ. Jestli to je nějaký jako dát tomu tělu pauzu, trávení pauzu. Nebo je to něco jiného? Jak tě dneska poslouchám, tak mi přijde, že ty skokový, uh, jakýkoliv skokový změny byl blbost. No, jo, jo, jo. To, to by se dalo jako asi schrnout takhle. Žádný drastický, rychlý diety a zkratky k tomu hubnutí. Mm -mm. Ne, no a to je otázka, jestli nám jde vlastně o hubnutí tímhle. Nebo jestli se bavíme o nějaký optimalizaci. No jde nám o všechno. Naze, chceme, chceme mít prostě krásný boblečej, <laughs> chceme se cítit lehký a chceme mít prostě pocit, že jsme hubení. Jo, ono jako přeskakujeme ty základy pořád a přesně jak si říkal, tak jako hledáme ty zkratky, hledáme něco, co vlastně zní, že teď pár dní si něco jako trošku vytrpím nebo něco změním, něco udělám jinak. a vlastně ono to jako za zkrátkodobě době možná bude fungovat, ale to jako většinou se dostaneš k tomu, že v tom dlouhodobě měřítku pak už tolik ne. Takže půsty ne. Půsty vlastně takhle v tom komerčním slova smyslu určitě ne. Dobře, no ale tak utvrdila jsem mi ve, ve spoustě věcí, který jsem si jako myslel a máme tady jednu otázku, protože všechny z nás uh, úplně samotným závěrem Marké zajímá, co jí královská rodina? Kral, no, Já tuhle otázku dostávám často a samozřejmě mám jako spoustu věcí, ve uh, kterých úplně nemůžu odpovídat, ale uh, po stránce výběru potravin uh, jsou to věci, které běžně jako na talíři úplně nemýváme. To znamená, že když se dostanu jenom nějakým příkladem, já jsem se sama setkala třeba s druhama ryb, o jsem v životě neslyšela. Najednou jako měly být někde na talíři, díky bohu jsem to nezajišťovala já, aby na tom talíři byly, já jsem to dala na papír. Ale uh, hodně specifický potraviny, který jako až tě překvapí exotika nějakých nároků. Zároveň, co asi ještě taky můžu zmínit, rozhodně se bavíme vždycky o více chodových záležitostech, což je z hlediska pak nějaký vyváženosti docela, docela náročný, pokud každý jídlo má mít téměř jako tři, čtyři chody, tak nějak jako logicky Aha. to skloubit dohromady to nebývá asi, ne? Vlastně docela jo. Asi záleží, jak se na to kdo koukne, jsou menší, než kdybychom to samozřejmě jako dali do jednoho jídla, ale, ale jo, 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 jako to rozporcování a pořád zachovat to nějakou komplexnost a logiku. Můžeme být v nějakém jídle konkrétní, nebo je to tajemství? Jo, je to bohužel docela tajemství. Já v tomhle mám hodně omezený možnost, o čem můžu mluvit, ale um, co můžu rozhodně říct, tak jako český klasický potraviny, co, co mýváme asi téměř jako všichni na talíři, tak od toho je to jako na míry daleko. Fakticky. <laughs> ani ty vajíčka tam nejsou. Vajíčka, no, víš co, to zrovna jo, to zrovna tam jsem nějaký, jak tam nějaký byly, ale jinak, um, jinak je to hodně specifický, no. A co to musí splňovat? Musí A to v tomhle případě konkrétně to musí splňovat stoprocentní vyváženost což je zase taky hodně abstraktní pojem, ale to, aby tam ta. Makroživinová i mikroživinová stránka byla dokonale obsažená, ideálně jako do posledního uh, gramu a všeho. Zároveň to musí splňovat uh, nějaký estetický požadavek na to jídlo. Estetický? Což už taky není úplně moje část práce, jak se to jídlo pak dá dohromady, ale zároveň taky i tu chuťovou stránku. Takže vlastně ono um, skloubit v několika chodových záležitostech. Kůťovou rovinu s tou nutriční, aby ta jako byla vyvážená a odpovídající. To, to je asi na tom ta největší výzva. Ale jo, vlastně tyhle věci, tak je to zábava? Uh, je, je to taková stresová zábava, bych řekla. Jako ja. Pro mě je to non-stop výzva, nebo byla non-stop výzva, ale uh, zábavný to je, protože sám nevěří, že se to dá takhle jako, uh, dát dát dohromady vlastně do poslední minuty, než se to podaří. A, uh, o koho by se chtěla starat, uh, třeba nutričně? To. Když bys měla, já nevím, dáme, dobře, měli jsme tady toho Krise Hemswortha mm. nebo nějakou hollywoodskou hvězdu, která potřebuje před dalším filmem fakt jako nabrát kila svalových moty. Mm. Jako Já musím říct, že královskou rodinu jsem měla na svém bucket listu jako dlouho a bylo to pro mě něco, co nebo dlouho. Jako nevěřila jsem, že někdy tohle bude vůbec reálný. Takže potom, co se to stalo, tak jsem sama jako říkala, že asi úplně jako nemám nevidím teď jako tu další, další vizi nebo něco, kde bych řekla, že to bude jako nad tím. Jsem si jistá, že něco takového existuje, to je jako stoprocentně. Ale asi, hele, konkrétně mě ale... žádný jméno takhle jako nenapadne. Tak třeba udržet Adel Hubenou? <laughs> co? No, no tak jako byla by to výzva. <laughs> Jaj. A ty jsi zmiňovala ty tvarohy, co není špatně? Na tvarohu za mě není špatně vůbec nic. Tvaroch je za mě skvělá potravina. Takže nehádala se s někým na sítích o a, No já ne, já ne, to jako uh, to narážíš na uh, moji zmínku, kdy jsem taky odpovídala, říkala jsem, že tvaroch beru jako skvělou potravinou, zvlášť takhle jako u nás. Uh, a tam tam samozřejmě jako uh, z, rostlinního pohledu, nebo uh, tady konkrétně jako z veganské komunity, tam se strhla nějaká diskuze, ale musím říct, já osobně jsem ani jako na nic nereagovalo, ono docela ta diskuze se tak nějak jako vedla, vedla sama v komentářích, takže uh, můj pozitivní názor na tvaruch přetrvává, určitě bude přetrvávat na vyvala Tvaroch a Vivala Markéta Gajdošová, která byla naším dnešním hostem. Markéta, já moc děkuju, že jsi byla součástí dalšího dílu Easycastu. Nedal no. jsem ti to zadarmo, doufám. Nedal jsem mi to zadarmo, ale já zároveň vím, že pořád spousta odpovědí byla hodně individuální, takže vím, jasně, že je to se mnou náročný. Ne, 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 já, tohleto je věc, do které se podle mě vyplatí investovat svůj čas. Markéta má svůj podcast, který se jmenuje Markéta Vibes. Najdete ji i na Instagramu, neustále se, neustále se vyvíjí, myslím si, že tam máš i moc hezky takový ty svoje, uh, já ani nevím, jak se na tom instačíme, nějaký ty kolečka, kde a ty odpovídají highlighty, ty jo, jo. highlighty, takže tam se na to prostě podívejte a určitě studujte, zaměřte se na to, je to hodně důležitý, nehledejte zkratky. To, bych, to, je asi sečteno, potrženo. No, to, to bych vám asi doporučil. A je to fakt jako vlastně zajímavý, je to fakt hrozně zajímavý a taky nebyt náchylný k takovým těm fancy názorům. To zase třeba jako za mě, protože já jsem si vždycky, já jsem třeba miloval zelený ječmen, říkal jsem si, jo, zelený ječmen, on prostě snižuje kyselost a díky němu nebudu mít prostě náchylnost k rakovině. Mm -hmm. Pak jsem seděl s někým, kdo tomu rozumí a říká, že bylo co dělají tvoje orgány normálně, jako, a tak jako jo, fajn, něco, v něčem ti to třeba sníží překyselení žaludku, ale rozhodně mm -hmm. to nemá vliv na krev a já, cože? Jo, takže A Market, co závěrem? Co závěrem, já bych ráda zopakovala tvoje slova nehledat zkratky, protože ta jako jediná funguje, když se zaměříme na to, co asi nezní jako marketingově tak hezky a tak lákavě, jako nějaká rychlocesta, ale je to to jediné, co ti zaručí taky, že to bude dlouhodobě fungovat. Protože když do toho, do nějaký odpovědi stravovací, na začátku vložíme víc energie fakt si jako do toho trošku ponoříme, nebudeme se bát hledat tu odpověď fakt sami pro sebe, což znamená, co funguje mně, nemusí vůbec fungovat nikomu kolem, naopak, tak máš základní stravovací filozofie, která se s tebou ponese, hmm. máš to pochopení a je to, je, je to jako to nejsem. Dálnější doporučení, které do tohohle můžu dát. No, já bych určitě doporučoval, pokud je to jen trochu možný, chápu, že ne každý má ty finanční možnosti, ale zainvestovat do odborníků, kteří prostě se v věcech vyznají. Já se třeba do dneška učím udělat prostě dobrý dřep, jo, prostě s olympijskou osou a to je prostě proces na hrozně dlouho a kdybych se to učil sám, tak by to vypadalo strašidelně. Ani teď to nevypadá moc lépe, ale snažím se a musím říct, že právě některé ty základy, co mi vždycky ti lidé, co se o to dlouhodobě zajímají, prostě předají, stejně mm. tak jako ty dneska, tak to tak člověk v sobě tak trošku jakoby absorbuje a prostě ví, jo, nebudu jíst každý den to samý a budu se snažit prostě i v tom cvičení hledat nějaký jakoby nové věci, zaměřím se na techniku, nepojedu jenom super těžký váhy, prostě budu se snažit ty věci naučit. No a když tohle zvládnete, tak vám to v budoucnu strašně pomůže a zkrátí vám to trápení a zvýší efektivitu. Rozhodně. Já jsem rozumbrada hrozný. Tak čau! <laughs> Děkujeme za poslech až sem, tady tedy končí veřejná část podcastu, no a pokud byste chtěli pokračovat, budeme mít radost, když nás podpoříte na Hero Hero, kde najdete i tato témata. Jaký potravene by si třeba doporučila na optimalizaci mentálního výkonu do té snídaně? Co by tam mělo být? Do té snídaně? Já bych se tam vůbec nebála... Um zvážit za co vnímám, že většina lidí úplně nedělá, když se už zajímají třeba o nějakou kvalitou jídelníčku i vyšší množství tuku, vyšší množství toho, že většina lidí samozřejmě pokud teď nemluvíme o sportovcích nebo nějakým jako úplně specifiku, tyhle věci vlastně, to, že tě to taky udrží díl nasycenýho, to je vlastně to, co by tě tam taky mohlo zajímat že tě to udrží líp jako v nějakým tom fakt jako mentálním nasazení a fakt nebudeš přemýšlet nad tím jídlem. Pojďme jako si spolu udělat snídaní. Já jsem totiž teda taky se informoval o nějakých potravinách, takže já si udělám. Fermentovaná zelenina, úplně ideální kombo. Tak pozor, fermentovaná zelenina je uh, například uh, teďka taky hodně trendy kimchi. Mm -hmm, mm -hmm. No za mě super potravina. Ale nemusíme ani chodit třeba k tomu, ale Já jsem taková, jako že třeba naše klasický český hezký zelí, uh, jo, tam vykašalý zelí, mm -hmm. Kysaný zelí, přesně tak. Tvůj názor na ty probiotika, který dneska se hodně prodává, já nevím, teď nechci být konkrétní v těch firmách, ale prostě tady si dáváte ráno, tady jako mm -hmm. panáčka, tvůj názor na to? Ten etický pohled na věc, on jako hrozně úzce souvisí vlastně s tou kvalitou potom taky. Takže já bych to ani neoddělovala takhle jako dvě, dvě prostě rozdílné kategorie. Ideální poměr mezi živočišnou a rostlinnou bílkovinou